Asi nechci, aby mě lidi slyšeli se vyjadřovat jako sprostý primitiv. Já bych to vzala od konce a začneme dost divnýma otázkama. Tohle jsou dost divné otázky, jo. Myslím, že život je lepší než smrt a že mír je lepší než válka. Nebo je nějaký dobrý důvod pro válku? Ty jsi tam prostě někomu dávala jako bomby na zemi. A řekla jsem, nebudeš mi tady mlátit zaměstnance. Není nic horšího než lidi, co vědějí, jak to má být. Filozofie mi šla výborně. Z tělocviku jsem se omluvila. Ten by mi kazil maturitní průměr, takže jsem simulovala šílený problémy se zádama. Bojíme se toho trapna, toho, že se jako schodíme a že se ukážeme v nějakým jako zranitelnějším světle. Tohle je Michal Hubík podcast. Naším cílem je inspirovat Československo skrze rozhovory s inspirativními a zajímavými lidmi. Podcast vzniká za podpory značky Vilgain, která vyrábí kvalitní výživu, doplňky a fashion pro cílevědomé lidi, jež si potrpí na opravdovou kvalitu. Neděláme žádný placený obsah. Podpořit nás můžeš nákupem na odkaze actin.cz/mhp. My tady v tomhle podcastu úplně nepředstavujeme lidi, obzvlášť tebe nemusíme, protože tě všichni samozřejmě znají, ale... Moje otázka zní, myslíš si, že je OK, když vlastně lidi na začátku takhle řeknou, že si dají něco jako takový label, že si jako řeknou, tak já jsem zpěvačka, já jsem moderátorka a tak. Nemyslíš si, že to pak jako omezuje trochu, že se snažíš jako naplnit to, jako co chceš, nebo co řekneš? Já myslím, že si každý může dělat, co chce, včetně toho, že si může dát label. Já jsem si ho, myslím, nedala. Protože já sama sebe vidím stejně, jako když mi bylo 10, 12, 15 let. Já jsem Emma a to, že se člověku v rámci života proměňují ty externí okolnosti, vlastně neznamená, že sám sebe začne vnímat jinak, nebo v mém případě to tak není. Takže já jsem od jak živa především dcera, vnučka v novější jakoby přítomnosti žena a maminka. To si myslím, že jsou teda jakoby labely, ke kterým bych se klidně hlásila, ale je to asi těžce pro mě zodpověditelná otázka, protože fakt jako žiju v tom, že většina z nás se vlastně sama vnímá a vidí jinak, než je vidí třeba širší okolí, když jde o veřejně známý lidi, který si prostě potřebuje k tomu jménu asi dosadit nějakou, prostě nějaký zaměstnání. No ale máš nějakou ideu o sobě, nějaký ego, ne, který se prostě snažíš vlastně pravidelně ubezpečovat, že ano, jsem zpěvačka, ano, jsem něco, že si vlastně říkáš x věcí, že jsem. A pak snažíš se to naplnit, nebo spíš žiješ v takovým tom, že nevím, dneska se probudím a cítím se jakkoliv a budu kdokoliv a můžu být kým chci, nebo jak tohle, nebo se snažíš držet nějakou linku. Tyjo, asi ani jedno z těchto dvou typů uvažování mi není blízký, nebo no, vlastní. Asi spíš třetí? Já, když se ráno zbudím, tak ta první otázka, kterou si položím, je, jestli se dokopu k tomu zacvičit si hned jogu, nebo si nejdřív udělám kafe a udělám to až potom, tu jogu. A v druhém gardu začnu řešit, co komu dlužím za komunikaci, co se tam zase nashromáždilo v mailu, v SMS-kách a vlastně začnu okamžitě řešit ten praktický provoz toho osobního, rodinného, pracovního života a na to, abych si jako položila otázku, jakým jako způsobem se dneska ubezpečím o tom, že jsem zpěvačka, herečka, moderátorka. Ne. Jakoby vlastně na to není čas. Ono stejně každý ten den je vytapetovaný nějakou povinností nebo aktivitou, jejíž jako druhotným efektem je něco z toho, co jsi popsal. Ale nemusím to nějak aktivně hledat, ono se to v tom diáři nakupuje samo. Že když někam jdeš, tak máš takovou tu... Jako cítíš, jako necítíš tlak, ale tak když máš koncert, že jo, 4.11. Ano, děkuju, Forum Karlín, přijďte. Tak tam budeš chtít prostě prokázat, že jo, samozřejmě, že jsi jako hezká zpěvačka, skvělá zpěvačka, umíš krásně zpívat. Ano, bude tam Renata Zelinka, make-up artistka, co se mi udělá krásnou zpěvačku, to se ale stane. Jak to zaspívám, je bohužel jenom na mě, ale zvučit to bude Mára, který je fantastický, takže jistě pomůže tam, kde by to mohlo haprovat. Bude tam Jordy, což je krásná zpěvačka samo o sobě. Si myslím, že to je jako záruka velkého vizuálně uměleckého zážitku. A ne, ale máš pravdu, že to Fórum Karlín, tedy náš největší koncert v životě, je pro nás
úplně gigantická meta a něco, čím asi si chceme dokázat, že dokážeme udělat Fórum Karlín, což pro prostě anglicky zpívající duo nebo francouzsky, teď máme prostě dvě české písničky, ale je to okrajový, prostě ta dosavadní tvorba je převážně v té angličtině, tak pro tenhle ten jako žánr a cestu, která pořád není asi úplně total, 100% mainstream, je to zázrak, že se tohle bude dít. A včera jsem se dozvěděla, že je prodaných 80% lístků, což mě úplně vlastně šokovalo a v druhém gardu hrozně uklidnilo, potěšilo. Takže já si dneska takhle jako jedu takovou šťastnou vlnu, která plyne z vědomí, že tam teda nebudem sami. A ano, pro ego je to výborná věc. Jestli tě vlastně celou dobu zajímalo to ego, jako já jako tím, že jsem žena, tak si myslím, že to tam nepopohání takovej ten testosteron v takový tý dobře známý logice toho třeba chlapskýho ega. Myslím si, že to je volnější jako tempo ubezpečování se a vlastně opravdu ten můj zájem o upevňování něčeho, co by mělo něco společného s egem, jako není zas tak velký, jak bys možná čekal. Ne, ale na nebudu do toho se snažit křičet, protože ty mluvíš takovým poklidnějším tónem. Já klidně začnu řvát, ale nevím, jestli by se ti to líbilo. Tak uvidíš, jak to budeš cítit, jo? Že to původně, nebo takhle, to ještě k tomu ego, jo, k tomu klučičímu egu, tak ona se říká, že jako ego mají i holky velký, nebo že to není jako svázaný s testosteronem, nicméně, co to je za věc, jo, to se můžeš bavit velký, malý a bude to totálně relativní asi pro každýho nějak. Spíš jsem to myslel tak, že když někam jdeš, tak chceš nějak působit, ale co jsem s tebou slyšel víc rozhovorů, tak se to tak v čase mění, že jak jsi byla v DVTV, tak asi zhrála víc takovou tu, jak se tomu říká, publicistickou redaktorku nebo něco. No jasně, tak tam jsi v nějaký profesní roli, funkci a to je jiná situace, než když si přijdeš v civilu na rozhovor k Michalu Hubíkovi. No, co to je za jakože baví tě tady ty, že vlastně kdysi bylo úplně normální, že lidi, když byli doma, tak se chovali úplně jinak, než když šli prostě ven třeba jenom si stoupnout jako na tramvaj. Že oni vždycky jako nahodili nějakou masku a že vlastně všecko bylo takový divadlo. A ono se to asi moc jako nezměnilo. Na druhou stranu, když jsem se díval na ty starší rozhovory, tak tam se mně přišla daleko víc nějaká jakože jiná a teď po 4 letech po x letech je přijde zase trochu jiná. Hele, tak za prvý stárnu. Za druhý mám ty 2 děti. Za třetí si myslím, že jsem tak jako životně vyměkla. Za třetí poslední 3 roky, kdy už nejsem v DVTV a nejsem vlastně zaměstnaná nikde, tak mám ten velký luxus, že se po světě pohybuju tak jako jenom sama za sebe. A v momentě, kdy nemáš zodpovědnost za nějaký vlastně jako tým lidí, se kterými prostě pracuješ a kterých tě nechtě reprezentuješ, když třeba někam na rozhovor, tak se ti určitý věci komunikují líp, jinak, svobodnějíc. Tak to možná cítíš takovou mojí dovolíš jako si být úlevu z tohohle. Jo. Ale no, promiň. Dovolíš si být, no, mám tady poznámku, jedna podstatná věc, jo, je možný, že já tě někdy katnu. Nějak, vždy to takové vlezu. V pořádku, tohle vždycky, je tvůj pořad. No to sice ano, ale ne vždycky to bude vhodný v tom, že já ti třeba katnu nějakou myšlenku, kterou si chystáš a já bych o ní nerad přišel, jo? Takže Se ale nedá zabránit. Jasně, takže když já ti katnu někdy a ty budeš mít předchystanou myšlenku, která přijde třeba až za, já nevím, 30 minut. Tak za ní mám bojovat, jo? Ano. Aha, dobře, ano. Budu na to myslet. Jo, skvělý. No, takže dovolíš si být úplně, víš, jak moc je vůbec možný se dostat k nějakému úplně tomu originálnímu člověku, svobodnému, který prostě chodí, mluví, jak mu pusa naroste a je prostě úplně svobodný. Jak moc se k tomu můžeš přiblížit? A je to vůbec něco, co chceš? Nebo? To asi ani nechci, no. Já asi nechci, aby mě lidi slyšeli se vyjadřovat tak, jak
mluvím, když se mi spálí jídlo na pánvi doma v kuchyni a začnu se chovat jako sprostý primitiv. To asi jako vlastně... To si zcela kurva! Třeba. A to jo, by asi no, nikomu do života vlastně nic moc jako zajímavého nebo inspirativního nepřineslo, že? Takže člověk, když takhle chodí po rozhovorech, tak má pocit, že chce spíš přispět k té jako představě toho kultivovanějšího obrazu sebe. To je asi jasný. Dívej. Já rovnou vyskroluju úplně nakonec. No. Protože tady je část, jo. Relativně normální otázky. Už trochu divné otázky. A dost divné otázky. Tak já bych to vzala od konce a začneme dost divnýma otázkama. Dost divný, hej, to bude moc. Tak pojď. To bude moc. Věříš v něco nadpřirozeného? Ano. Co pro tebe znamená slovo Bůh? Tohle jsou dost divné otázky, jo? No. Aha. Dobře. Jako tak, mám pokračovat level? Máš ještě další level? No, tak jako neboj. Tak pojď. Tak ne, jak se jmenují ty další extrémně divné otázky? To nebo? Je zamíchaný tady v těch dost divných. Aha, dobře. Bůh, jo. Co to je? To by se mi líbilo, kdyby to něco bylo právě, no. V to doufám, že to je, ale ještě si nejsem jistá tím, že si to fakt myslím nebo že tomu věřím. Takže bych to nazvala nějakou nadějí. Můj tatínek věřící byl. Myslím, že mu to různé věci v životě asi vlastně usnadnilo. To rozhodně, jo. Můj názor. Tvůj názor, pojď. Jo, jenom když už. Co kdyby Bůh bylo všecko, čemu vlastně nejsi schopná porozumět? To jsem si říkal, že to je taková zajímavá definice, taková přírodní. Že vlastně jako člověk jsi schopná v rámci svých fyziologických, kognitivních schopností pochopit určitý věci, no ale pak je většina toho, asi to se tak nějak děje, co nejsi schopná pochopit. A to mně přijde, že je dobrý jakože říct, že jako to je Bůh. A vlastně to není asi nějaký panáček, co jako lítá nad náma a jakože říká si, a vy jste podle mýho jako obrazu, ale nevím, no. Je to taková přírodní definice docela fajn. Proč ne? No co ty máš, jakože co podle tebe je Bůh? No říkám, pro mě je to něco, v co doufám, že je, ale ještě jsem se, myslím, nepřebrodila přes tu fázi té pouhé naděje do té opravdické víry. Takže to taky to máš podobně, že čím jsi starší, tak tím víc věříš v EZO věci? Ne. Nebo ne? Vůbec? Že jsi taková... Všecko jakože smrt a konec. No, byla bych moc ráda, kdyby to tak nebylo. Vydáváme se pravidelně do buddhistických oblastí, to znamená do Thajska nebo na Bali. Ta jeho východní Asie v tomhle je naprosto úžasná, protože mám opravdu z těch tamních lidí a z buddhistů obecně pocit, že jsou opravdu bytostně šťastní a možná to částečně plyne z toho, že prostě uvěřili například tomu, že tou smrtí to nekončí. Takže to by bylo moc krásný a kéž by měli pravdu. Když se nad tím zamyslíš, tak nepřijde ti to takový zároveň hrozně dětský, že vlastně si přejeme, aby neskončil ten život? Nepřijde ti to vlastně trochu sobecký, nebo já nevím, že spousta lidí si říká, ty vole, ne, já chci ať něco ještě potom, víš, že my se prostě... No ale tak... něco potom je stejně už něco jiného, ne, než tenhle život asi. No jo, takže ale vlastně... tak asi bys chtěla pamatovat něco z minulého, protože, nebo ne? No z toho pak... minulého si nic nepamatuju, pokud nějaký byl. No teď ne, teď ale ne. Jakože tak řekněme, nebo prostě takhle, lidi smýšlí nad tím, že něco bude potom, že oni nechtějí přijít o to, co vybudovali, že jo, lidi jako nesnáší, když jim něco bereš. To je největší motivace je, že když člověku něco vezmeš, tak abys mu to nevzala, tak on udělá skoro jako relativně daleko víc, než když mu něco dáš, jo. Takže oni lidi jako chtějí mít takovou tu, že se převtělí třeba do ptáka a budou si něco, nebo jako budou moc žít dál, nebo já tomu nechápu. Věříš na to teda, nebo na něco? Hele, na to, že jsme kousíček od zoologické zahrady,
jsem vlastně čekala, že budeme v takovým jako přízemnějším typu rozhovoru, takže tyhle ty duchovní jako obzory se teď hrozně jako omlouvám, že nedokážu asi úplně pro ně uspokojit. To je v pohodě. Já ale... nemám žádný očekávání a klidně řekni, tady ty sračky, Michale. Mně asi bude stačit, když na konci mýho života ty oči zavřu s vědomím, že pokračuju ve svým šťastným životě, zdravým, šťastným a jako naplněným moje děti, který buď budou dvě, nebo jich bude víc tou dobou, to nevím, ale myslím, že to potomstvo je jako při nejhorším jako docela ještě dobrá varianta, když ho člověk má. Potomstvo je prý jediná cesta, jak překonat tu smrt. A nebo tvorba. Pak taky po nás tady zůstanou ty filmy, písničky. Je to nějaký otisk a pro mě to je jeden z hlavních důvodů, proč se nakonec věnuju těmhle aktivitám s větší jakoby prioritou, než třeba těm předchozím novinářským, kde vlastně jako mám určitou obavu z toho, že právě nepřežijou ten přítomný moment v takové míře, jako ta umělecká tvorba. Takže jako máš nějaký indikátor úspěšnosti v životě, to, jak dlouho tady ještě Emma bude po tom, co umře? Takhle jsem si to nepojmenovala. Ale když člověk začne vnímat čas a konečnost života a tyhle věci, což se většině lidem v životě někdy přihodí, že se tím začnou zabývat a v tomhle nejsem výjimka, tak ano, tak začne zvažovat, do čeho ten čas chce investovat a proč. A tohle je jeden z takových jako faktorů při tom rozhodování, ano. Si říkáš, hele jo, takže... Tohle mi přinese tohle a dle toho, tohle mi po smrti má možnost něco. Já vím, že to děláš jako instinktivně, ale je to asi něco, přes co jako vytváříš nějaký síto, čemu se budeš ten den věnovat, je tak? To asi ne. Ne? Ne, teď si zase popsal co teďka řekl, nějaký ale... úplně vědomý proces, kdy si člověk něco jakoby spočítá úplně takhle čistě racionálně. Si myslím, že se k tvorbě přistupovat nedá, že nejprve musí člověka napadnout. Musí přijít nějaká jakoby úvodní inspirace, díky který si třeba k tomu klavíru sedáš a tu věc skládáš a potom, když ta věc vznikne, jako třeba, nevím, v poslední době, před týdnem jsme vydali Šťastný a veselý, vánočnou písničku, Murder Ballad, tak to prostě v momentě, kdy to vyjde, dostane se to k těm lidem, ocitne se to třeba dokonce na 4 dny, jako na pozici 3 v trendech na YouTube, což vůbec nechápu, protože prostě neděláme hip-hop, nejsme rapeři, takže vlastně nemáme co dělat v trendech a furt jsme tam, teď jsme na 7. Tak to člověka naplní takovou, jako za prvý instantní euforii z toho, že to teda rovnou má takovýhle dopad a úspěch a pohne ti to s předprodejem prostě lístku do Fora Karlín a zároveň víš, že jako to je dobrý, no, že zase si jako do toho světa přines něco, co tě vlastně jako přežije. Ostatně to se dá říct i o tomto podcastu. Až nebude Michal, bude pořád existovat jeho to, video otisk. Jako ono nějak existovat bude, ale bude spousta jiných věcí existovat, že jo. To platí i o tom, to tvoje dílo, čím je starší, tím větší, tím obtížnější pro něho je proniknout k pozornosti člověka, protože nebo konkuruje. Naopak. No naopak, no jako jo, no, tak zase dá se říct, že věříš na něco jako na kvalitu uměleckého díla, nebo to je prostě usazený v nějakém čase a vztahuje se to prostě k tomu, co v tu danou chvíli. Ono se říká, že historické věci, i ty, že jo, John Lennon a Beatles a podobně, jsou prostě dobrý ty věci. To nejlepší. No, je to takový mega dobrý, že? Proč je to pořád dobrý? Protože složili všechny popové postupy, co se složit dají a vlastně nic novýho. Ještě Jackson dosložil ty další zbylý a od té doby, myslím, není nic novýho pod sluncem v popové hudbě. Ještě Elton John. Jsou pro mě takový 3 zdroje popového skladatelství a mám pocit, že to dohromady obsáhlo 100% všech možných prostě postupů skládání. Jo? No tak jako, samozřejmě už je obsahuje ta klasická hudba, která tomu všemu předcházela, ale z hlediska současné hudby si myslím, že za mě tohle jsou ty 3 hlavní adresy. A elektronická hudba? No, my ji třeba děláme s Kubou, s Nobody Listen,
Vlastně už jsme ji předtím mírně dělali s Jirkou Burianem, ale ten má zároveň ten muzikantský background, takže to je ještě trošku jiný přístup v té hudební produkci. A pro mě to není ten žánr, ke kterému mám nejblíž, ale vlastně se mi líbí prostě určitý postupy, který těm písničkám, co vydáváme a co děláme třeba s tím Nobodem, dávají jakoby to razítko toho, že vyšly teď a ne před 20 lety. Že jsou jakoby poučený o určitý současný postupy. A vím, že to je zároveň něco, co je otázka, do jaký míry to prověří čas, jestli se mi to bude líbit za 20-30 let, protože to opravdu odráží nějakou dobu, nějaký prostě moment v hudební historii. A ty věci, co mají z mýho pohledu takovou jako klasičtější hudební produkci typu Lost and Found třeba, taková naše rockovější věc, tak ty třeba mě se pravděpodobně za tenhle život nikdy nepřeposlouchají, protože vycházejí z těch vlivů, na kterých jsem vyrostla jako dítě. Ten poslední klip, že jo, tak je to úspěšný, což gratuluju, je to krásný. Děkujem. Prosím, to, jak on tam jakože krvácí a ty, tak to je ve vztahu k těm situacím, co se různě dějou v poslední době. Mm-mm. Ne? Jsem to asi nepochopil, ale jakože lidi tam psali v komentářích, že to má hloubku. Jo, to oni psali díky tomu, že naší fantastickou scénografku Štěpánku Zikmundovou, která dělala celý ten set design, to znamená stromeček, dárky, ty obaly, které obsahují zároveň plakát do Fora Karlín, krásný nápady tam propašovala. To je opravdu velký talent, kdybyste někdy něco někdo točil, tak Štěpánka je nejlepší. Tak tu napadlo, že jelikož teda jsme natočili jedno záběrovku, to znamená, že prostě kameraman se vzdaluje od stromečku a až do konce videoklipu je to prostě na jeden záběr, není tam žádný střih. Takže v momentě, kdy je tma, což trvá 3 vteřiny, protože na sebe namíříme zbraně, ten ateliér se zhasne a pak už ležíme na zemi, tak v době té tmy by vlastně bylo dobrý tam dát nějaký vzkaz, co by mohl mít určitý přesah například na adresu domácího násilí, protože vlastně žijem v takový jako vyhrocený době, kdy se snadno věci dezinterpretují, tak aby za prvý někdo neměl pocit, že vlastně propagujeme násilí a zbraně. Takovýhle disclaimer to vlastně v jedné vteřině snadno popře a uvede do nějakého kontextu. A za druhý vlastně od covidu víme, že ty statistiky domácího násilí bohužel jdou spíš nahoru, takže proč nevyužít 3 vteřiny tmy v klipu, proto strčit tam aspoň tu message, která vlastně se ukazuje, hodně lidí oslovila, takže to asi nebylo zbytečný, tak z toho máme radost. Jo, to je určitě fajn. Proč se to chytlo teda? Proč se to chytlo? To já nevím. Nevíš? Já si myslím, že logika internetového prostoru je jedna velká neznámá. Myslím si, že pomáhá to, že to je v češtině, že jako velký dopad asi měla v téhle míře třeba tahle 1 vteřina, což byla moje první česká písnička v duetu s Richardem Millerem. Ale teda teď jsme ji překonali mimochodem v té rychlosti těch rostoucích čísel a v tom umístění na těch YouTube trendech a tak dále. Skoro. Takže čeština možná to, že si to lidi ze zvědavosti pustili, jakože co to má být 10. října vydat vánoční písničku, co se jmenuje Šťastný a veselý. A nebo si to pak mezi sebou řekli, tyjo, jedno záběrovka, je to cool, má to krásnou kameru, a nebo se někomu dokonce líbí ta skladba, tak jak ji převážně Jordy napsal, tohleto autorsky jde hlavně za Jordy. Původně to bylo v angličtině a pak jsme si to nějak rozmysleli, protože Vánoce, no, tak nějak jsme si řekli, že vlastně pojďme těm Čechům dát českou vánoční písničku a tu anglickou verzi asi ještě někdy vydáme. Mm-hmm. 200 tisíc už to má skoro, 180. Jo, ještě jsme se teda bodli sami do nohy, asi by to mělo víc, kdyby nevyšla ještě živá verze té písničky v show Jana Krause, která má teďka asi 130 tisíc. Takže no, se vlastně rozmělnili ty views malinko, ale... 310 tisíc. Wow, tak se, no, umíš počítat normálně? To se rozmělní, tyjo, takhle. Já si myslím, že ne, že se to možná nastakuje na sebe i částečně.
že když se ti líbí jedno, jak si pustíš to druhou. Jestli mají lidi strategie. Tolik času, že si to dají dvakrát, tak jo. Lidi, hele, všichni máme času velmi, velmi podobně. Hele, tady máme času hodně, ty jsi vyhrožoval, že to tady trvá hodinu a 60 minut. Jo, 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 vyhrožoval. Takže lidi, co mají čas na tenhle podcast, si rozhodně můžou dát obě verze naší písničky. Tedy nahrávkovo-klipovou a živou, kde jsme to zpívali u Krauze živě. No. Aha. Ne, nepřijde ti stejně... Oho. Co to bylo? Ne, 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 já to myslím tak, že mě se to jako fakt líbí. Jo? Nebo takhle. Není to něco, co já bych si úplně jako pouštěl, ale mě baví techno. Že jo? Techno? Mě baví techno a drogy a tak. Já tak chápu, rozumím. Nemůžu to posoudit, samozřejmě. Neznám. No ale v té Francii... Techno jede, to je pravda. Dobrý tam je. Máme dobrá elektronická hudba. Asi jo. Máme všechno takhle v umění jako docela dobrý. Tam je všechno dobrý ve všem. No, ne, jo? Co je tam nejlepší, krom chleba? Krom chleba? Mm-hmm. Obecně jídlo. Bagety. Co? Bagety. Bagety jsou fantastický. Croissany. Ty taky. Ne, tam je skvělý to, že se tam potkává celý svět, stejně jako, nevím, v New Yorku, v Londýně, Paříž. Takže je tam na jedný křižovatce máš. Je tam smrad? No, že tam je docela v poslední době jako nepořádek a odpadky. A to tam bylo vždycky trošku, ne? To se tak jako říká. Nevím, asi mám sníženou citlivost na tyhle věci tím, že jsem tam strávila dětství, tak já asi možná bych ten smrad přejmenovala na to, že to tam strašně voní. Jo? Mm-hmm. To jsou subjektivní věci, ale nevím, já tam miluju to, že na jedný křižovatce máš právě tu dobrou bagetu, ale zároveň tajský lahůdkářství a mexický prostě tacos a nějaký fast food a zároveň čerstvý ústřice a tak dále. Já jsem hodně přes jídlo. Mm-hmm. No. No. Proč ses... Já bych chtěla ještě nějakou strašně divnou otázku, nebo jak to tam Já máš? Jsem z toho trošku jako sešel, protože ty nemáš moc ráda takový ty hloubkový věci. To není pravda. A no, počkej, ale... ty všechny dost divné otázky byly na téma Bůh a Ezo. Ne, absolutně ne. Tak zkus. No dívej, já jsem původně chtěl jít jakože segway na hlubší část, ale jakože navazovalo to na tu věc, co jsme řešili asi před 30 minutama. A to bylo, že existuje něco jako dobrý a špatný. Nebo vůbec dává smysl hodnotit, jestli je něco dobrý a špatný. Což je zase prostě deep shit, to jo, co lidi nebaví. To je a zároveň nejširší možná otázka. Takže kdybys to vyspecifikoval na jak, aspoň nějakou třeba oblast, bylo by to hrozně skvělý. Dává smysl, nebo takhle, existuje něco jako dobrý a špatný, nebo to jsou všechno interpretace, jakože jenom, jak se ti to hodí. Otázka. Já vím, je to tak dobrý, tak třeba líbí se mi hudba Emmy Smetany. Dobře, takže o umění Jak objektivně posoudit, no, což je zrovna teda dost obtížný, ale ano. Tak řekněme, OK, válka, jo? Jestli je dobrá nebo špatná, ano. Já myslím, že je špatná. Že je špatná. Ano. No, jasně. Nebo je nějaký dobrý důvod pro válku? To je právě ta otázka. Já myslím, že není. Není? Protože historicky, víš co, lidi už tady jsou nějakou dobu a ty války tam tak nějak občas proběhly. Ano. Vždycky jakoby restartovali trošku něco. Já nemyslím si, že války jsou skvělý. Jo. Na druhou stranu. Na druhou stranu? Na druhou tak stranu. Ne, tak to černá a bílá, víš, jo. Že prostě obojí dvojí existuje. Ale myslím, že život je lepší než smrt a že mír je lepší než válka. Tak tady v tom ohledu asi vlastně bych to klidně jako dokázala vnímat takhle černobíle. No, tak to je jako jedna z těch jakoby otázek, co jsem chtěl doporučit, nebo kam jsem chtěl přejít původně, že jako je dobrý a špatný, protože... Hele, tak čím, já to převedu jinam, jo? Protože jak mám toho skvělého muže Jordyho, tak občas za těch 15 let prohlásil něco, co mě zaujalo a na téma dobro a zlo, kdybychom chtěli být v téhle pohádkové terminologii, mi jednou řekl, ale už tomu myslím mezi tím sám nevěří, jo? Ale mně se to stejně moc líbilo, když to řekl někdy 10 let zpátky zhruba. Říkal, že neexistují zlí lidé, ale jsou lidi, kterým je zle. A podle toho se pak chovají. A kdyby jim zle nebylo, tak by se jim s nás šířilo to dobro. A ta láska a ta pravda, protože by ten jejich život vlastně byl přívalem nějakých jako spíš dobrých pozitivních pocitů a vlna zážitků a to se pak jako asi by promítlo do toho jejich
konání. A myslím, že už si to v tuhle chvíli zase nemyslí, že se na to lidstvo mezi tím stihlo rozlobit z různých důvodů ve svým blízkým i širším okolí, ale to je, myslím, taková myšlenka. Co hezká myšlenka, už si k zamyšlení. Za zamyšlení. No, ale kdybys to ještě jako se v tom trošku nímrala, tak si čím jsem starší, tak si uvědomuju, že víš, kdo jsem od toho, abych něco hodnotil tady. Víš, ano, že tady tahle dělá dobrou... Ano, to mě říkala moje babička, psycholožka, která stále žije, ale říká mi to od dětství, že není nic horšího, než lidi, co vědějí, jak to má být. Takže, a myslím, že tím se znovu dotýkáme třeba toho mnou velmi vzývaného pojmu svoboda, a sice to, že ona končí tam, kde začíná zase svoboda někoho dalšího. A že asi neexistuje zdravější přístup k životu, než ano, ten nesoudcovský a ten vesměs tolerantní, v rámci kterého ty si sice sám pro sebe asi nastavíš nějaký mechanismy, ve kterých ti je dobře a podle kterých žiješ, v rámci nějakých svých vlastních mravních pravidel třeba, ale očekávat, že to lze aplikovat na kohokoliv, kdo není ty, je samozřejmě blbost. No tak před asi půl rokem byl v podcastu Petr Cívka, což je hodnotitel filmu Cival na ČSFD, který se top, nevím, 5, už to dělá strašně dlouho. No, on prostě hodnotí filmy. No, jsme se bavili jako i o filmech a jsem zjistil, že vlastně on má jako jiný názor na filmy, na spoustu filmů než já. A říkám si, že to je vlastně v pořádku. To je zjednodušená verze, jo? Ale jenom, že velká část diskuzí mezi lidma je o tom, že něco je dobrý, něco je špatný a vlastně takhle je to jenom vlastně zajímavý. Ale pak, když jakože se úplně od toho odprostíš a vlastně někdo udělá TikToky a tancuje tam holka polonaha a prostě se jí třepou prsa a vcepe se jí zadek a teďka si řekne někdo, to má jako nějakou horší úroveň než tady tohle třeba. A teďka si řeknu, jo, jo, asi možná jo, ale co když vlastně ne, že jo? Co když ona prostě je to adekvátní vůči nějakým jejím schopnostem a nějakým, jako čím ona se narodila, s čím, co ona má jako za dispozice, predispozice, co jsou její silné a slabé stránky. Co já budu říkat, že je špatný, že tam třepe prsama na kameru, víš co? Takovou, ne svobodu, ale takový osvobozující. Se jako méně rozčiluješ pak nad věcma. Třeba jsem se díval na klip z tvýho seriálu novýho, který má hodnocení 3 z 10 na ČSFD. A to je nějak hodně. To je nějak moc, je taky jsem si říkal. To je 30%, myslím, že tam máme 9%. Ne, už to víc, 3. Aha, tak asi už se zapojili dneska diváci seriálu. A no, ne, ale no a pak jsem si pustil scénu Emma Smetana, nejhorší scéna historii seriálu České republiky, něco na YouTube, no, okay. A ty jsi tam prostě někomu dávala jako bomby na zemi a pak stala a řekla jsem, nebudeš mi tady mlátit zaměstnance. Ano, což je samozřejmě což je úplně jako meme, hodný memu, jako vytvoření něčeho takového. Skvělý quote, no a říkám, a co bych já to soudil, jestli je to špatný nebo ty dobrý? To můžeš soudit. Proč bych to dělal? Cokoliv uvádíme do veřejného pléna, ať už je to seriál, film, písnička, kniha, obraz. A ty lidi jsou nasraní. Je vlastně určeno k posouzení, takže to je v pořádku, to mě vůbec nevadí tady to. No a chceš mít dobrý hodnocení. Tak jako člověka víc potěší, když něco má úspěch, než když to nemá úspěch, to je jasný. Je úspěch mít dobrý hodnocení na ČSFD? Hele, já nevím, kdy jsem naposledy já byla na ČSFD a jakkoliv se podle toho orientovala, ale to je tím, že já se spolíhám na to, že mě dobře znají algoritmy na streamovacích platformách, který si předplácím, kterými automaticky nabízejí to, co vědí, že já ocením jako divák, takže já už jako nechodím na tyhle tradiční adresy se řídit podle procent, nebo vlastně kromě Kamila Fily moc asi nesleduju českou filmovou kritiku, přiznám. Jo, Kamil Fila je strange trochu. Já ho mám strašně ráda. Jo? Je to osobnost, tudíž někomu může připadat strange, to se dá říct i o mně. Každopádně
Otázka zněla, jestli jsou pro mě důležitý reakce na ten seriál? Nebo na tuhle scénu? No tak prostě vůbec, ty jsi taková kontroverzní osoba, že jo? Co jsem se dozvěděl? Jak jsem se připravoval? Já se taky jednou za čas tohle dozvím a vždycky mě to tak jako znovu mírně překvapí, protože žiju takový hezky spořádaný rodinný život. A občas nepracuju si... v politice, jakoby nevím, v čem působím jako v rámci třeba svých pracovních aktivit, co přesně způsobuje tu kontroverzi, ale asi to budu já sama a ne to, co reálně dělám nebo říkám. A tak to tak beru, že něco ve mně spouští nějaké věci v některým typu lidí. A to tak já i to samozřejmě všechno vysvětlím, jo? Tak prosím, jsme na to měli čas, ale tak nemáme. Tak nebudem tady trávit. Já vlastně marně čekám na to, že to někdo takhle vysvětlí, tak pojď. To je velmi jednoduchý. Ty jsi kontroverzní, protože vlastně chceš budit nějaký emoce, že jo? Nechci. Ale tak jako i přirozeně chceš, to tak děláš. Tak děláš přirozeně. Tak ty mi nemůžeš vnucovat, co já chci, já nechci. To já ti nic nevnucuji, já jenom pozoruju to, co se děje okolo tebe, že jo? A ale jestli já osobně mám ambici vzbuzovat emoce nějaký? Nemyslím si. No to si řek teď. Ne, já jsem řekl, že to děláš, že podle mě jakoby přirozeně. Podle mě je to taky takže trochu... Takže ale nechci. Ty jsi mi no, řekl, že chci. Tak proto jsem se ohradila. Tvoje ego chce. Pravděpodobně. Protože podle mě v sobě cítíš určitý level schopností. Prožila jsi x věcí, vystudovala jsi těžkou školu, dělala jsi spoustu obtížných věcí a podle mě tvoje ego cítí jakýsi entitlement k tomu, abys ukázala, co v tobě je. To jo, ale takže nesouvisí s tím nějaká vody. Chuť v někom vyvolávat nějaký emoce. Přes emoce se předává informace. To je sporný, ale dobře. A ty máš psychologii? Ne. Studoval, ne? Já jsem úplně obyčejný, průměrný, hloupý Čech. Ale je to jenom, co jsem jakoby vypozoroval z toho, když se na tebe dívám. Zároveň máš evidentně nějaký kvalitní geny od svých rodičů, protože jsi hezká a zároveň jsi tvůrčí, získala si sebevědomí tím vším, co jsi musela zažít, že jo? Takže podle mě ty... Ne, já si myslím, že to je správně, že to je jako funkce... Člověka je, že když on zvládne všecko tohle a má v sobě ten talent, tak má touhu ho jako předvést a tím inspirovat ten lidský druh a to svoje okolí. Já si myslím, že to je úplně jako správně. No, ale ten ale nosič... přece neplatí, že kdokoliv tohle takhle má a dělá, tak zbuzuje tu kontroverzní reakci. Ty zbuzuješ... protože žiješ v Česku a působíš aktivně v Česku. A člověk, který je, má víc jakože, ceněných vlastností, jakože vizáž a a inteligenci, tak co myslíš, že začne budit ten člověk v oblasti, kde většina lidí tohle nemá, jakože ani části z toho třeba nemá, protože si nevěří a protože se jejich intelekt nevyvinul z důsledku rodin, v důsledku prostě x faktorů, který tady prostě jsou. Takže přijde někdo, kdo má toho hrozně moc? Takže myslíš závist, akorát, že mě se teďka před očima promítlo mnoho úspěšných, chytrých, kreativních, hezkých lidí, který přesto takhle jakoby tu část populace nevydráždějí do toho kontroverzního momentu. Protože neprovokují. A ty jsi párkrát trochu se jako sama za sebe třeba postavila a tak. A to oni často nedělají. Oni často se raději omluví a řeknou, já jsem to posrala. No a ty jako vysvětlíš a jako nepřizn... v úvozovkách ty lidi by rádi, kdyby jako sklopila ocas a uši a řekla, já se hrozně omlouvám za to, že jsem udělala tu fotku před Rotterdamem a ne, ty jen vysvětlíš tu situaci a všechno řekneš a ty lidi říká do píče. Ona vlastně to asi neudělala jakoby špatně, no, tak super. Takže ona to asi myslela dobře, no, a teďka jak pokračuješ a táhne se to s tebou. A myslím si, že už, jako já nemám vůbec představu, to jenom jsem jako nastřádal za tu dobu, jo, ale myslím si, že čím jakoby lidi fakt jsou hodně dobří a zároveň vystupují sebevědomě, tak to prostě přirozeně budí rozruch a Češi to moc jako nemají rádi.
Tož já se nad tím zamyslím. No nevím, no tak. Chtěla jsi to vědět, tak jsem tě teďka vyzdracel, co jsem se dozvěděl, jo, od rána. Ne, já ti děkuju. No, nemáš jakoby vůbec za co, jo? No, jako vlastně, jo. Dívej. Dívám. Jo. Já chci naším, zase divnou otázku. Ne, naším společným... Já se strašně půjím, že to teď půjde dolů. Ne, naším společným úkolem bude... Uh-huh. A to nesmím posrat, jo? Přijít na to, proč je Emma Smetana úspěšná. Proč zvládla mít dvě krásné děti? Proč má spokojený manželství? Proč umí zpívat? Manželství nemám manželství. Jo, ok, soužití 15 letý. Tak. Proč... Nebo jak je možný, že zvládá mít prostě velký koncert ve Foru Karlín a mít prodaných 80% lístků skoro měsíc před začátkem? Jo. Jak je možný, že byla schopná vystudovat politologii na jedné z nejtěžších škol v Evropě? Na dvou. No, a my potřebujeme přijít. No, na to nepřijdeme. No, na to právě musíme ono přijít. Ono to takhle zní hrozně kolosálně, ale... To jsem ani nezačal pořádně. A zase mi je 35 let, no, tak člověk prostě může za 35 let stihnout různé věci. Už je to dlouhá doma. Dvě děti se dají porodit tak, že je počneš a pak je jakoby donosíš a pak jsou na tebe v Podolí hodný a hezky ti je během dvou císařských řezů teda jako vytáhnou. A pak jim dáváš kvalitní stravu. A nějak je prostě vychováváš. A máš oper a tak? My máme full-time chůvu, která je úžasná. Jenom jednu? Jenom jednu. Jmenuje se Markéta. A je skvělá, protože myslím, že ty děti má opravdu moc ráda. Myslím, že ta láska dokonce je oboustranná. Arielka o ní mluví jako o svý Markétce, takže třeba říká, moje Markétka je doma. To je hezký. A ta je skvělá v tom, že zajišťuje takovou tu kontinuitu, pravidelnost určitých věcí, že ty děti chodí třeba spát každý večer ve stejnou hodinu s teplou večeří a tak dále a prostě dodává tomu jejich životu určitý řád a pravidelnost, kterou my dva s Jordym bychom právě zajistit nedokázali, vzhledem k tomu, že naše povolání se odehrávají většinou ve večerních hodinách a často úplně, že jo, mimo Prahu a tak dále. Takže jsme takový rozlítaný a když jsme s dětma, tak jsme s nima úplně naplno. Většinou jsou to takový jako delší časový bloky, mnoha dnů či dokonce týdnů. Je to jeden z důvodů, proč se vydáváme za těma hodnýma, šťastnýma buddhistama na druhou stranu planety, kde vlastně se cítíme tak dokonale odtržený od všeho toho provozního, běžného, pracovního, praktického v Praze, že se opravdu i mentálně dokážeme plně soustředit jenom na ty děti a na tenhle společný čas, který třeba trvá dva měsíce. A pak dokud jsme tady, tak vlastně je furt něco. Takže bez té Markéty by se nedalo v případě našich dětí mluvit o zcela šťastným, klidným dětství, protože by to byl strašný chaos. A tím, že Lenonka už je ve škole, tak prostě určitý rámec logistický je potřebný. Vem si, že třeba v Indii, že jo, když jsem tam teďka mluvila, tak tam se často vychovávají jako děcka v generačních domech, kde je třeba 50 lidí. Ano. Jak hloupý je vychovávat dítě ve dvou? Jo, takhle. No tak je pravda, že naše děti by obě byly nejšťastnější, kdyby jsme byli v nějaký komuně a kdyby vlastně ta smečka nebyla čtyřčlená, ale třeba 30členná. Jsou fakt nejšťastnější, když jsou takový ty Vánoce, rodinný oslavy. Teď chystáme halloweenskou party, když je u nás prostě 20, 30, 40 lidí full house, tak úplně jako z nich cítíš ten jako náboj prostě a nástup obrovský euforie, to je pravda. Ale zároveň jsme tam my dva, protože to jako je asi ten jejich kmen a pevný středobod. Vy jste bozi, že jo? Ty jsi Bůh a... To nevím. A, jo, je tak. Ty jsi Bůh, prakticky. Myslíš? Pro dítě jsi Bůh, ano. Což to je ten vzor a ten... Je to tak, to je... A proto je tak, nebo proto některý lidi nezvládnou přijít o to dítě. Jasně. Myslím, jako, že o to, že vyroste to dítě. Chápu. Protože najednou ztratí ten pocit toho, protože to dítě tě prostě miluje, že jo? To je ta unconditional... Já doufám, že mě bude milovat, ano, to dítě, i až bude větší dítě, ale máš pravdu.
No, prý to právě není úplně jako skvělý, že třeba mámy, to dělají teda jako i s klukama, ale že je vhodný, že ona toho kluka vlastně musí od sebe jako odříznout. Se dělalo historicky v těch různých kmenech, aby on se vydal na tu cestu sebepoznání, aby si zažil toto. Takže mámy, který touží potom, aby je to dítě bezmezně milovalo celý život, ho vlastně jako k sobě připoutají, to mě přijde jako taková zajímavá věc. A to dítě se musí osamostatnit a udělat to, ten rodič musí udělat to místo pro někoho jiného. No, že? To mi nepůjde, no. No. Vidíš, tak pojďme se bavit o tom, co, v čem to vlastně pokulhává a pokulhávat bude. Já mám takovou ideu, že až moje děti budou studovat nějakou vysokou školu, nějak si intuitivně myslím, že to bude v Paříži, tak já se v tu chvíli taky stěhuju do Paříže. Budu bydlet buď s nima, nebo za rohem a budu strašná přisírka. Vůbec si to nedovedu představit, že bych měla jako zpovzdálí pozorovat jejich vstup do samostatného dospělého života. Myslím, že u těch holek je to trochu jinak, ale nevím. Jo? Já děti nemám, ale jako tohle je něco, co mě přišlo jako hrozně zajímavá myšlenka, že to někdo vysvětloval, kdo je dobrý rodič. Ale u těch holek si myslím, že to je trošku jinak. Že tam jako ten vztah, ta máma a ta dcera je prostě něco, co ona v ideálním světě prý potřebuje jako celý život, takže nemusíš o nic jako přicházet asi, ale jako co já vím. No nicméně, to jsme jako i u dětí, ale ty jsi měla život i předtím, než jsi měla děti. Je to tak, 29 let jsem měla bezdětný život. No, to znamená, co bys poradila lidem, kteří se chtějí dostat na skvělou školu například? No. Jak toho dosáhnout? Jak být tak chytrej, aby mě tam jako vzali? Hele, být chytrej je, obávám se, něco, co buď jako tě ta příroda nadělí, anebo ne. Jo? Myslíš? No, myslím, že jo. Ale můžeš být šikovnej, i když třeba nejseš nějaký strašně nadprůměrně chytrej, nebo můžeš být talentovaný, nebo můžeš mít vášeň pro něco, co přece nevyžaduje nějakou šíleně nadprůměrnou inteligenci, takže to jako není asi konec světa, když se... Tak nám něco poraď. My chceme se dostat na tu školu, co studovala v tom Paříži, třeba nebo trochu jinou, ale podobná úroveň. Protože na té škole, co já jsem slyšel, tak samozřejmě tam se dostane jako i málo lidí, děláš tam nějaký talentový pohovor nebo něco a je tam spousta zbohatlíků a takových těch z těch lepších rodin, především ve Francii. Ano, zbohatlíci mají tu výhodu, že mají ty jejich rodiče na to jim platit různý ty, že jo, do vyučování a prostě to je jasný, že vlastně děti z těch bohatších rodin mají často lepší přístup ke vzdělání, protože buď třeba ty jejich vlastní rodiče už mají za sebou třeba podobný studium, tak jako vlastně to s nima můžou nějak řešit, radit jim, pomáhat jim. Nebo se často stane, že už jako v nějakém raném dětství si třeba v rodině všimneš, že tyjo, takže tady chlapečkovi nejde matematika, tak to hned pušneš, prostě najmeš studenta, brigádníka, co to dítě doučuje, což vlastně není ekonomicky úplně jako za nula. Takže v tomhle ohledu mají určitě tyhle děti prostě výhodu, s tím asi nic neuděláme. Já třeba nikdy žádný doučování neměla, ale... Neříkej, že jsi přirozeně prostě genius. To určitě nějak jsi na to asi chystala, myslím, máš nějaký třeba hacky? V českým školním systému, tak jako je otázka, jestli bych odmaturovala, protože na exaktní vědy jsem vlastně úplně jako retardovaný, nepoužitelný člověk. A měla jsem jenom štěstí v tom, že ten francouzský školní systém, a žádný jiný jsem vlastně nepoznala, to má tak nastavený, že do 15 let to mají teda všichni stejný, to vyučování, ale mezi 15 lety a maturitou máme jakoby 3 ročníky na tom gymnáziu a tam se určuje, jestli jdeš do takzvané literární sekce, kde je důležitá prostě schopnost se učit jazyky, literatura, filozofie, historie a vlastně tyhle ty čistě jakoby humanitně lingvistické záležitosti, nebo jdeš do ekonomicko-sociální sekce, to je pro lidi, co moc jako si nejsou jistý tím, co jim jde, co je baví a jde jim trošku všechno. A pak máš vědeckou sekci, což je taková tradičně nejprestižnější. Všem jako vyznačuje se to tím, že ti jde matematika, biologie, fyzika, chemie. A tam ty lidi platí obecně za ty nejchytřejší. Tak já byla z té literární, to je pro ty flákače, co jako
se bojí čísel, umělkyně. Filozofie mi šla výborně. Z tělocviku jsem se omluvila, ten by mi kazil maturitní průměr, takže jsem simulovala šílený problémy se zádama. A mně se podařila taková bizarie, že jsem skončila v prvním 0,02% maturantů Francie, protože jsem dostala všechny maturitní otázky a témata, co jsem si přála. Mm. Takže to byla čistá náhoda. Pak jsem díky tomu měla prostě úžasný jako celkový průměr u té maturity a to myslím přispělo k tomu, že mě pak vzali tam na tu vejšku. A zároveň jsem dělala nějaký takový jako pohovůrek, který spíš testoval psychickou odolnost. Protože ta škola, o který se bavíme, Sciences Po v Paříži, vlastně generuje novou vždycky jako generaci, když to zjednoduším, tak politických většinou lídrů. Absolvovali ji všichni francouzský prezidenti, ministři, úředníci vysoký. Už se z ní rekrutují samozřejmě lidi z biznisu, z médií. A to jsou všechno stresové prostředí a stresové povolání, takže ten úvodní pohovor dost souvisí s tím, jestli ty se rozsypeš, když ti komise odporuje a na schvál ti rozbíjí všechno, co ty vlastně říkáš a tak nějak sledujou tvoji základní odolnost. Takže to, jestli se tam dostaneš nebo ne, může trochu záviset na tom, jak ses ten den vyspal a jestli ses ráno pohádal s mámou nebo ne. To se tam jakože trošku nasrala na ně? Co si to dovolujete? Já si to moc nepamatuju, ale nějak jsem něco tam, o Turecku to bylo. Jestli Turecko má nebo nemá vstoupit do Unie. Já jsem tehdy říkala, že jo. Byl rok 2006. Mm-hmm. Dneska bych to asi netvrdila. A rozebírali jsme tam nějaký článek z Le Monde a oni chtěli jako nějaký kritický rozbor článku. Mm-hmm. Moc si to nepamatuju. Pamatuju si vlastně hlavně tu emoci toho, že naproti mě seděla tříčlenná komise a mně bylo hned jasný, že jeden má za úkol být hodný policajt, druhý je zlej policajt a třetí se tváří nijak. Takže jsem pochopila, že to asi nebude jenom o tom intelektuálním výkonu, ale že se sleduje i ten hystericko-labilní potenciál kandidáta. Mm-hmm. Rozumím. Tím pádem. Jak to dodělat? Jak to zvládnout? Jak ten tlak, tu francouzštinu se naučit? Jak se hecnout, jak tak pracovat. Promiň, ale tady já nemám žádnou zásluhu, já jsem od jakživa bilingvní tím, že jsem tam vyrostla. A že mám ty dvě bilingvní, že jako francouzsky mluvím stejně jako česky, tak já jsem se nenaučila francouzsky No tak, dobře. Ale dostalo se tam hodně Čechů, co mimochodem francouzsky uměli jakž takž. Vím, že tam byli lidi z Helichovky třeba velmi často, to je asi dobrá škola na naučení se francouzsky. Střední gymnázium teda. Jak to zvládnout? No, tak nějak prostě si asi člověk musí dostatečně často připomenout, proč to zvládnout chce, proč to vydržet chce. A my jsme měli štěstí v tom, že nám hned na začátku toho studia nějaký profesor, možná jich bylo víc, řekli, že nám teďka pro příštích 5 let udělají ze života peklo, aby to potom, až to budeme mít dostudovaný, všechno bylo už jenom snažší. Takže já jsem to takhle brala, že se teď prostě hecnem, je nám všem 18 až 23 let prostě, ve 23 začne ten pravý a svobodný, nenáročný, nestudijní život. Ale jsi zmiňala, že zároveň mě to všechno bavilo, takže to je docela výhoda, když studuješ to, co tě baví a doopravdy zajímá. A jsi tam aj měla čas na to jako pařit, ne docela? Co, dobrý? Byla jízda? Každou sobotu? Každou sobotu v Dijonu první 2 roky, pak ten třeťák, to byla vlastně, to byl ten Brusel. V Bruselu. Tam taky kalo. V Bruselu jsem byla na stáži v Evropském parlamentu a každý čtvrtek jsem chodila do klubu Delirium na jam session. To je skvělý název. Yes, Delirium. Taková pivnice, strašně slavná, že tam mají hrozně moc druhů piv a mají takovýho sloníka ve svým, vypadá to jako indický nějaký prostě vizuál buddhisticko-jogínskýho typu, ale ve skutečnosti se tam chlastá pivo. Tam já nemohu posloužit, protože jsem dost nealkoholová a asi jsem pivo měla 3x v životě, ale já tam chodila si zaspívat každý čtvrtek. Jam session. A já hrozně ráda tancuju, takže teď je to trošku blbý, že když jdu někam tančit jako v Praze nebo v Česku, tak vidím, že hodně lidí tak jako čumí. Což mi není úplně příjemné, mě třeba poznají. Ale a když jdeš třeba do takových těch čistě turistických pajzlů,
Na Praze 1, kam by žádný Čech nevkročil, tak tam je to v klidu. Takže s britskýma turistkama si je možný zatančit v plný anonymitě. A to si fakt jako jdeš takhle zatancovat. Prostě, občas, protože se cítíš, jako, že chceš. Já prostě strašně ráda tančím, no. Že se pak uvolníš, že jsi sama sebou a tak? Nebo? Ale snad jsem sama sebou, i když nejsem úplně jako v tanečním módu. Ale no, to je takový druh. Tak je to takový prostě, projev, ne? Je to takový projev, no. Že to máme v sobě, jakože ten oheň a takový to skákání kolem něho a tak, ne? Je to tak? Jo. Že spoustu lidí, kdyby v Česku se jakoby trošku lidi uvolnili a šli si zatancovat třeba klidně kolem ohně na zahradu, tak je vyřešený jako půlka problémů tady. Je to tak celkově tady, kdyby lidi prostě si dovolili v různých situacích jako ten spontánní akt. Být k smíchu třeba, že? Třeba. Tak tohle je, myslím, takový ten jeden jižanský jako typ prostě temperamentu, který tím, že nemáme a furt se tak jako spíš hlídáme a spíš bojíme a bojíme se toho trapna, toho, že se jako schodíme a že se ukážeme v nějakým jako zranitelnějším světle. Tak si myslím, že se tím jako připravujeme, no, v určitý jako veselý podoby života. Třeba včera jsme hráli takzvaně VIPku, jo, firemka. Ty vole. Pro nějaký prostě, to je jedno, soukromá akce a hráli jsme s Jordym prostě vlastně takový exkluzivní, prostě 30-minutový set. V publiku bylo třeba 20 lidí a teď jako úplně vidíš, že je to 50-50. Buď si ty lidi strašně jako užijou to, že tě mají takhle na blízko, že seš jako jenom jejich prostě speciální číslo večera a hrozně si to s tebou dají. A nebo je úplně jako paralyzuje ta situace, že ty na ně vidíš, takže oni by mohli vypadat trapně, kdyby nedej bože začali jako tančit nebo něco. A byla to málo podle mě pokročilá fáze večera, byli málo ožralí, no, takže byli spíš v té paralýze a podle mě to bylo úplně na hovno. To je. A pak jsem si jako říkala, že vlastně bejt to na Slovensku, tak jsme už jako úplně vyní jako schopnosti se hned rozjet. Stopro, no. A o Itálii, o Izraeli a o těch jako jižnějších adresách vůbec mluvit nebudu. Tak to mi přijde škoda, v tomhle jsme takový prostě chladný. No, jsi má spoustu důvodů, no, tak nepokoříš tohle. To je, ale všechno jde z toho sebevědomí, že? Z těch rodin, z toho sebevědomí, co se vybuduje v tom dětsku, když je malý, a pak ve škole a zase si bum, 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 bum. A pak je to prostě to nic. Na tohle všechno svalit a prostě a myslím si, že většina světové populace patří někam na psychoterapii, všichni jsme smutní, všichni jsme měli těžké dětství, všichni máme dobrý důvody v těchto situacích zamrznout a mít sebevědomí v háji a pak jsou prostě mentality, který přesto upřednostňují ten život naplno a prostě tyhle ty věci a jako study vnitřní se rozhodnou nějak jako spíš jako zlomit, než jim podléhat. Ono to samozřejmě jde. Jo, tomu se dostaneš za, nevím, když fakt jako makáš a když jsi v shit stavu výchozím, tak za pár let se tam dostaneš. Ano. Jo, ale to by musel jako na tom ten člověk pracovat vědomě a chtít to, což jako málo kdo chce, že jo. Většina lidí to vidí jako absolutně unreal. A nestačí se prostě rozhodnout, že si ten život jako užiješ. Možná to je tobě úplně jednoduchý, ale já nevím. Ďáblová třeba občas hrajem takový ty městský slavnosti a tam prostě v první řadě v tom kotli pod tou scénou prostě pařejí ty romský rodiny, co se mají úplně nejhůř. Prostě žijou v rasistické společnosti, příjmy mají prostě na hovno, vzdělání prostě, jakmile někdo z nich někam dostoupá prostě, tak ho vlastně ta komunita vyloučí, protože prostě to je zrádce, že jo. Jako, bavíme se o menšině, která nenávidí svý elity, to je taky jako hrozně zajímavý téma. Ale prostě ocitnou se na koncertě, slyší ty beaty a jedou a jim to jako úplně jedno, že za nima stojí prostě pohoršení lidé introvertního typu anebo prostě zaraženýho typu, nevím. A prostě si to užijou. A to je pak jako něco, co mě naplňuje obrovskou radost. Vždycky se na tyhle ty lidi, co jsou v té radosti, prostě zaměřím a je to koncert pro ně. To musí být těžký právě. Ne, nedokážu přece vyhrát pro lidi, když jako je nedostaneš do toho, víš? Já jsem v tomhle třeba horší než Jordy, který ze svých koncertů s Kapitánem Demo je zvyklý úplně na všechno, včetně prostě naprosto šílených firemek, včetně koncertů v kasínech pro úplně otřesný lidi, včetně
opravdu jako nejpodivnějších jako prostředí a auditorií a vlastně myslím, že díky těmhle koncertům on se teda dostal na nějaký level profesionality, kdy podá po každý stejný výkon. Aha. O mně se to říct nedá. Jak cvičky to bere, jo? Úplně. Jako, prostě to seká. Prostě jede, úplně se vžije do té performerské jako role a já mám velký jako problém vlastně se snažit přesvědčit publikum, který třeba přišlo jenom ze zvědavosti, tak se teda jako předveď, což se nám občas stane. Na takových těch akcích, kde třeba hraje víc kapel a ty víš, že ty lidi vlastně přišli na činasky a když už teda hraješ před nima nebo po nich, tak si to teda jako daj tu paní z té televize a teď teda ukaž jako no a úplně tam vidíš ten zkoumavý pohled a já jim ho toleruju tak 2-3 písničky a když ve čtvrtý furt jako cítím právě přesně, že tam stojí 150 soudců, tak mi docela klesá ta motivace být okouzlující a s tím publikem nějak jako dál chtít komunikovat v takový tý, jako v tom plným nasazení, když vlastně vím, že možná ještě nejsme na stejný lodi. Ale to je můj problém, to není jejich, tohle to je vlastně můj nedostatek profesionality, zcela jistě. Ty, já bych se takhle nenazval. No je to tak, protože... pak tu fakturu za ten koncert tomu pořadateli pošleš, takže co máš za úkol, vydat to nejlepší ze sebe a to já za sebe neručím, že udělám po každý. No nemůžeš. No, přece jenom to je vždycky to kontakt. Že je to o tom kontaktu s tím publikem. Jo, ale jsou prostě lidi, co fakt v sobě něco takového mají, že to dokážou udělat úplně na jakýkoliv adrese, kdykoliv. To je Jordy, Honza Bendik, Eva Farná, Tomáš Klus, ne, můžu pokračovat. To jsou fakt jako lidi, který já obrovsky obdivuju za to, že kdykoliv, kdekoliv jsou na 100%. A musí jít mega vysát. Úplně na max. Možná ne, možná mají jenom doopravdy rádi lidi takovým tím úplně nekonečným způsobem. Si myslím, že jim ti lidi, že je tam nevidí ani. Já myslím, že tam nejsou moc. Ne, myslím, že za všechny výše jmenované ručím, že je vidí a že fakt mají takový to velikánský srdce a radost z toho, že ty lidi mají a že tam jsou a... Jako oni je vidí, ale podle mě asi vnímají jako v menším rozlišení než ty, že ty je asi vnímáš víc. Víš, že oni je berou, já nevím, jak kostičky. Tahle kostička je zelená, tahle žlutá, tahle je hnědá. Nevím. Nevím. Fakt jsem vyjmenovala svoje oblíbený lidu, mily. No a to budou mít aj nějaký hacky, to by bylo určitě zajímavé se jich zeptat. Jak to děláš, když to publikum prostě nic, že jako odperformuješ to na jako třeba 90%. Ne, oni jsou fakt na 100. Nevěřím tomu. Nevěřím tomu, že Eva Farná, když jí to publikum prostě zobe z ruky, takže nedá 120, že jo? Nebo jo, těch 100. Tak jasně, tak teď tak to je úplně jiná atmosféra. V aréně teď dělá 500%, no, ale taková no, Eva Farná třeba má na koncertech lidi, co přišli na písničku Boky jako skříň a najednou jim hraje i ty věci z té svý progresivní poslední desky U mami. Podle mě určitý procento publika jako by si to klidně odpustilo a prostě by jako chtělo furt jenom dokola ty starý fláky a to je něco, co ona musí cítit z té stage, že v určitých jako fázích toho koncertu jí to ty lidi tak nějak jako tolerujou, ale že by byly úplně prostě nejvíc strhnutý, co to jde. To asi ne a na ní to prostě nepoznáš. Ona zůstává v tom plným výkonu. To je jedna věc, jak vypadá, druhá věc je, co se děje v hlavě, že jo. Už má si něco nahráno, takže asi má, už to umí. Má, ty je na scéně 30 let. To je neuvěřitelný. Teda kecám, 30 let jí je, no. Takže na scéně je 18 třeba. No, jo, začínala. Však úplně mladička, no. No, pojď nám poradit nějaký teda věci, jak se dostat na ten level, co seš ty, když máš spoustu mladých holek, který inspiruje, že jo. Oni nebudou nějak extra hlasitý, ale budou tě sledovat na Instagramu, budou koukat na tvoje věci. Hele, já nevím, to záleží na tom, co by tak ode mě očekávali za... Já nevím, mě třeba píšou některý mladý holky a tím pošlu nějaký seznam knížek, co mi k něčemu někdy v životě byly. Tak já každému vždycky odpovídám, pošlu. Jo? Nebo na filmy se občas ptají, na nějaký rady stran toho, jak se nejrychleji naučit jazyk. Tak já každému jednotlivci vždycky... To, co vím, tomu řeknu, neodpovídám na dotazy typu, nebo takhle, omlouvám se, že neodpovím, vždycky každému odepíšu, ale občas jenom nesplním to očekávání, že
se mě ptají lidi na nějaké věci třeba a tím jako za ně rozhodnu, jestli mají rodit přirozeně nebo císařem, jo, nebo takovýhle záležitosti, nebo ať je, že pošlou mi nějaký seznamy jmén, co zvažují pro děti a co si o tom myslím, tak to jsou přesně jako oblasti, do kterých já se teda s dovolením odmítám pouštět a nechci nést odpovědnost za ještě nedarozený děti. To jako ne, ale a tak různě občas je to zvláštní, že ty lidi se asi na ty známý tváře opravdu jako upínají a očekávají rady, které jsou přitom z oblastí, které jsou tak prostě individuální, že to je přece nepřenositelný a já přece nemůžu nikomu vyřešit jeho problém ve vztahu tím, že mu řeknu, jak nám to krásně s Jordánkem, jako to prostě, to ne. Takže já nevím, na co se ptáš, jako co já bych tady mohla obecně... Kde bereš motivaci? Kde beru motivaci? Mindset, tvůj mindset, let's go, pojďme dělat dobrý věci, pojďme točit super klipy, pojďme udělat prostě bomba koncert pro lidi v Praze, pojďme, nevím, zahrát, si udělat skvělý seriál. Tak jakože asi jsou z peníze? Pochybuju. Nějaká část toho bude, jo, ale asi jo, ne. Jo, jo, tak to rozdělíme na ty jednotlivý teda profese. Tak hudba. Tam mě nejvíc motivuje to, že máme podle mě, a to bude znít tak jako extrémně, ale fakt si to myslím, máme nejlepší publikum v téhle zemi. To je prostě neuvěřitelný. Na nás chodí lidi, kterým je od 18 do 45 v průměru. Občas přitáhnou nějaký Guns N' Roses pradědečky, co teda jako se nechali přemluvit vnučkou a pak nám řeknou, to je váš kytarista, ten je dobrý, jako tak, takže to byl dobrý rock and roll. Vezmou nás na milost a další koncert už tam jsou třeba i bez té vnučky. Ale to jsou fakt takový starý rockeři, Beatlesácko, Rolling Stone, Guns N' Rosesovskýho typu. Většinou fakt mají napsanou tu svoji oblíbenou kapelu na tričku. A to je jako zajímavý. Ale to jsou, těch je míň. Těch pod 18 je taky míň, to už je právě podle mě ta tiktokovsko-hiphopovo, úplně jakoby jiná zase už jako kulturní vlastně scéna. Tam si dokonce dovedu představit, že nás ani neznají, že vůbec jako nevědějí, kdo jsme, že jsme. Ale tak teď jich pár pohytuješ přes YouTube, tak, takže ono se to může chytnout, jo? Úplně v pohodě. Ok, no, dobře. Ale pozor, ale šéfredaktorka FOMO, Karolina Čumriková nám po jednom koncertě řekla, že sice jsme starý, ale že jsme jediný starý lidi, co ona jako ještě je ochotná třeba do svého FOMO jako zahrnout, že o nás něco občas píše, že jsme cool, i když jsme starý. To je bullshit. A už nám bylo 32 teda, jo, tehdy, takže takhle starý jsme byli. Takže to je svět, ve kterým žijeme. Ale zpátky ale, k tomu ale publiku našemu. Tady k tomu věku, jo, tak pro Gen Z a podobně ten nonsense. V zahraničí jsou často lidi 40 plus, ty největší stars. To není vůbec o tom, že ty bys měla být, mít 20 let, abys byla populární. Ne, to nevím, ale myslím si, aby tě si, jako respektovala jako... Gen Z nebo tě milovala, jo? To je o tom spíš, jako, že jak up to date bude tvoje umění, jo, že jo? To je možný. Jako vůči té komunitě a tak. Jasně. A pak taky jde o ty komunikační kanály, přes který se to k těm lidem může přesně, nebo nemůže obsahu. Dostat. No. Ano. No. Na TikToku nejsem. Jordi, jo, dal tam, myslím, 3 videa zatím. Každopádně naše publikum sestává z, prostě z mladých, krásných, chytrých lidí na prostě začátku profesního života většinou, nebo ještě třeba studují nějakou jdu podívat. Výšku něco. Já být mladý single chlap, tak chodím na naše koncerty, protože prostě to je fakt jako jedna Miss Universe vedle druhý a ještě ke všemu s opravdu kvalitní jako mozkovou prostě kapacitou. Wow. Což my víme, protože po každém tom koncertě jsme v merch stánku a máme takovou zásadu, kterou porušíme poprvé v životě ve Foru Karlín, že odcházíme jako poslední z našich jakoby těch klubů tohle. Takže vlastně po každém tom koncertě my jsme 2-3 hodiny v merch stánku s našimi fanoušky a to je další jako důvod, proč si troufám říct, že jsou nejlepší na světě, protože vlastně fakt se s nima dlouze vybavujeme, je na ně krásný pohled, ale jsou z nich fakt jako zajímavé věci a postřehy a životní zkušenosti. Takže kromě toho, že mají hudební vkus, protože chodí na nás. Obviously. Tak tam jsou zatím většinou fakt jako hrozně hezký, různorodý prostě nějaký životní dráhy, osudy. A proč tam chodí? Proč tam chodí?
Hele, dost často, kromě toho, že fakt mají rádi ty písničky, pro ty písničky, tak mám z nich pocit a čím dál tím víc, že si chodí na exhibici nebo jako názornou ilustraci toho, že existuje pravá láska. Co? To nám jako říkají, no že way, si jako chodí dívat nečekal. Na to, jak my dva se teda máme rádi na té jako stage. Na tom, že to prej z nás hej, ty jako holky cítit. To chtějí? Chtějí. Že? Jo, chtějí tu lásku. Hmm. Takže jsme, když máme třeba nějakou rozhádanější fázi, tak si vždycky cynicky říkáme, co to jako, jak to vyřešíme s tou kariérou, jelikož jsme jako 5 minut od toho rozchodu. Tak no jak tam, to vyřešíme vůči těm faninkám? No a vy se tam prostě, jako k sobě nějak víc máte? Nemáte nějak my extrémně, si tam tak ne? Jako občas navzájem určitý písničky tak jako zpíváme, že jo? Občas si tam tak potencujeme něco, nevím, ale pak se vždycky dozvídáme něco o té neuvěřitelné energii a chemii a pravá láska a občas je to mimořádně srandovní, když je to fakt třeba koncert, kdy jsme se úplně prohejtili a víme to jenom my dva a myslíme si, že to z nás musí být cítit a pak nám něco říkají o tom, jak jsme teda ty vzory lásky. Tak tam projektujou tu svou vizi. No. Oni vidí to, co chtějí, ano. Ano, ano. A ve foru Karlín tam právě úplně neručím za to, že po koncertě se budeme s těma 4000 lidma teda jako do dalšího rána fotit, vídat, povídat si tohle. Myslím, že budeme úplně, ale úplně hotoví, protože to je takový jako takový stres, co z nás spadne, že pojedeme na takovou prostě afterparty pro spolupracovníky, sponzory a takový ty nejbližší lidi a pak vomdlíme asi. No. Jak se na to připravíš, na těch 4000 lidí? To nejde, ne? No tak, ale, budu hodně minimálně spát, druhýho a třetího. Mám normálně v diáři napsáno volno. Hmm. Takový, to, jako, takový to volno, přes který nejede vlak. Takže prvního máme velkou generálku s celou kapelou, zvukařem, se všema hostama. My tam budeme mít Adama Pavlovčina a Donise jako hosta. Přijde Jirka Burian na speciální set, přijde Nobody Listen na speciální set a před kapela bude Laser Viking, což je prostě můj zbožňovaný rock'n'rollový prostě týpek, který se na to strašně těším, že jako před kapela tam roztočí to velký číslo připravíte sám se synťákama a prostě jsem velmi zvědavá, jak to tam obsáhne ten velký prostor toho fóra v jednom člověku, ale vůbec o něj nepochybuju. Ale geniální zvuk. Ano. To je nejlepší ano, místo. A jeho charisma je nekonečný, takže to bude skvělý. Hmm. Prvního, pak jdu do gastropodcastu s Čestmírem Strakatým a Honzou Pokorným k Lukáši Hejlíkovi, který mi slíbil, že bude velká žranice. Bude to ještě delší formát než tento, jo? Prej se mám připravit na 3 až 4 hodiny. A tím uzavřu to kolečko toho velkého úsilí nasazení hyperaktivity 1. listopadu večer. Pak přijdu přežraná domů a 2. a 3. nebudu dělat nic. Budu se jenom tulit s dětma, půjdu do sauny třeba. Mm-hmm. A 4. budu asi mít kruhy pod očima z toho, že pravděpodobně 3. nezamhouřím oko v noci ze 3. na 4. Je škoda, no. Udělám si šelvijový čaj na nervy, ale bude to málo. Ten adrenalin myslím, bude že to velký, nebude že? Stačit. No už teď je. Aha, už teď je? Už to najíždí. A ono je to vlastně dobrý, ne, protože podle mě tam dáš jako do toho mega výkon. A potenciál, že to v uzavřeném prostoru se skvělým zvukem a s hodně lidma a s adrenalinem bude dobrý, je podle mě velký. Já ty doufám, přijdeš? Ne, možná. Jako, že docela si nalákala na ty Miss Universe, ne, že jich měl samozřejmě. Ty tam jako jsou, ty tam jsou. Jo? Takže ty nemáš holku, jo? No, jak se to vezme, že jo, jako Chápu. Ale měl bych tam zkusit se jít podívat vyloženě asi na to, jak hezky budeš zpívat, ne? Tak to každopádně. Bych si nacítil ten vztah mezi váma. To bys měl. Budete nějak nacvičovat ten vztah, tam asi těžko, že jo. Ježiš, to je skvělý nápad. Já se Jordia zeptám, jestli bychom mohli nacvičovat vztah. No, třeba Madonna s Britney Spears si dali tu velkou pusu tenkrát. Ano. A nevím, jakože to, jestli jako je to něco, co to publikum jako chce. Hele, zatím jsme ještě jako v rámci té hudební kariéry neudělali z nějakého kalkulu vůbec nic. To můžu tady se s čistým svědomím zodpovědně říct, ale tak chtějí. Forum Karlín je Forum Karlín, že jo? Chtějí to
To divadlo prostě. Jo. Ne, my jsme z hlediska divadla zvažovali, že se hrozně jako výrazně rozejdem. Aby lidi chtěli, rozumíš, kupovat lístky do fora na ten pár, co se čerstvě rozešel a sledovali, jak to teda jako půjde. Počkej, to by byl trochu kalkul, nebyl? No to by právě bylo, pak jsme se právě rozhodli, že... Že budete jako politicky nejsme. Korektní. Ne, že budem mravní. Jo, jo, jo. lidi milují emoce, no, tak samozřejmě, víš co, dneska to máš tak, že se spousta tady těch věcí dělá. To je jak wrestling. Wrestling všichni ví, že je fake. Jo, já to nevěděla. Ne, no vidíš, tak už to víš. Hele, to tvoje kafe nezabírá, tohle mi tvrdí Michal, protože že je kafe. Protože to musíš vypít celý. No tak... Tak asi máš toleranci, co já vím. No to asi mám. Můžeš to vysvětlit, že tohle je kafe? Ať nejsem za úplně ne, je to svoka. Prostě kafe, je to průhledný kafe prostě. Jasně. To. Tak určitě. Extrakt z kafe. Řekla jsem si o kafe, dostala jsem tohle. No, ale tady nemáme kávovar. No, co ten, jo, OK, takže nemáš nějaký jako specifický věci, kterým se, nebo jak se připravit. Prostě máš nervy a pak jdeš a nějak se to půlneš stane. To nějak. Tak jako v momentě, kdy člověk přijde na tu stage, tak se ocitne v nějakým úplně paralelním prostoru, že jo? Úplně seš v zajetí vlastně fakt jako jinýho univerza, hormonálně se ti to úplně zblázní, máš pocit, že jako lítáš, když teda před tebou není těch 12 lidí, co na tebe není zvědavých na té firmce, nebo co prostě se neodvážou, ale když seš se svejma platícíma divákama, co tě jako vyřvou a prostě fakt jsou šťastní, že tě tam mají, tak to tě úplně tak jako... To tě úplně svetuje. Do takového tranzu. Já nevím, já jsem si nikdy nedala žádnou drogu, takže to nedokážu porovnat. Ale, no, tak my se můžeme právě navzájem obohatit těma jednotlivýma věcma, co jeden z nás zná, druhý ne. Jasně. I když já jsem se o sebe nedávno dozvěděla, že prej fetuju. Někdo to někde chodí, no mé tady po show biznise to roznáší tohle. To je zajímavý drb. Pak mám ještě jeden, ten je nepublikovatelný, ale je strašně dobrý, pak ti ho řeknu. Každopádně. Takže nevím, jestli to je pocit světosti, ale je to prostě takový mezistav a člověk se tak jako vznáší a je to takový sen, takový kouzlo, takový zázrak. Pak to skončí, pak většinou přijde jako hrozný propad. Třeba loni po Roxy přišlo jako velký takový prázdno 7. Roxy byla 6. tak 7. 8. prosince to nebylo úplně dobrý. A ještě je teda nejhorší na tom bylo to, že já jsem se nějak odvázala během toho koncertu a řekla jsem těm lidem, že jsme se backstage s Luckou, naší manažerkou, rozhodli, že teda když jsme vyprodali tu Roxy, tak příští rok se vidíme ve Foru Karlíne. A o den nebo o dva později mi došlo, co jsem to vlastně řekla, k čemu jsem se to zavázala a vlastně mě zachvátila šílená panika z toho, že to jsme se teda unáhlili. Evidentně jako fajn, že jo, nebo zvládla jsi to, no. Ale dívej, to tam musí přijít, pokud ten mozek je úplně vyhypovaný z toho, co se tam děje všecko. On ti musí úplně svítit, jako. Když někdy jsi to, že jo, říkala jsi to s tím Rotterdamem, že jo, že Notre-Dame. Není... Jo, promiň, já myslela poprvé, že jsi přeřek a teď jsi to řekl podruhý, ten Rotterdam. No, Notre-Dame, zdravíme pardon. Do Holandska. Jo. Notre-Dame, promiň. To ne, si, když tak si to vystřihni, ať ne, to nevypadá, že jsem tady na tebe nějaká. Ne, to jsi na mě jako neskutečně hodná, já jsem čekal, že to bude jiná sada. Ale že tvůj mozek není nastavený vůbec na to, aby obdržel takovou dávku prostě různých emocí, ať už je to formou textu nebo něčeho jako v takovém měřítku. Ano, to jako si třeba... myslím, že biologicky je jako daný. No, ale teď si vem, že ty jsi tam s těma lidma, ten koncert, ať se nezvěř 4000 těch lidí, to budeš cítit 4000 lidí. Jo. A když to budeš šlapat, jakože ono se to asi rozjede, tak to je, jako já si nedokážu představit, co se jakoby bude ti dít v hlavě, že jo? Já to nedokážu odhadnout. No, ale pak... Ještě záleží na tom, ale jak nás bude svítit Matyáš Vorda. No, to je... Což je prostě nejší... vidět vůbec. Právě si to vůbec budeš vidět. Takže první část koncertu v Roxy jsem já neviděla. Protože on se rozhodl, že na nás hodí takový ten divadelní spotlight. Takže zpíváš do takový bílý tmy. Vůbec netušíš, ještě máš ty iníry. Takže slyšíš jenom sebe a tu kapelu, ale vlastně máš z toho takový skoro zkušebnovej, garážní, slepej jakoby, zážitek. A až jako v další fázi jsem najednou ty
ty tváře začala vidět. Ale když je nevidíš a neslyšíš, tak je to docela bizár. No, nemůžeš se na ní jakkoliv napojit, že jo, na ty lidi. No, hlavně doufáš, že tam možná někde jsou a možná z toho něco mají. Ale zase, když seš ten 100 pro profík, tak tě to neovlivní. No, mě to, je to docela ovlivňuje, co vidím a slyším. To bude možná jeden z důvodů, že oni třeba na to jsou zvyklí. Že se nevidí to publikum, což mě přijde teda hrozný akt, víš? Je to sralo, kdyby mě jako neviděl ten interpret. Jako on je nevidí, ale kdybych jako nebyl součástí jo, toho davu. Ty si chceš myslet, že ten interpret to zpívá přímo tobě absolutně a vidí na tebe. Absolutně ne a vůbec jsem tam nesměřoval. Ale chci být součástí toho davu no, a jasně. Vysílat tu energii, jo. Protože proto tam přijdeš. Jsi součástí toho davu. No tak ty přijdeš za těma Miss Universe, to už jsme si jako vyjasnili. Jako Miss ale... Universe, zase to už je extrém. Není, ne? Fakt tam jsou... Neslevuj, Michale, nároky. Miss Universe dobrý. Jsou tam, je jich dost. Je jich tam jedný z nich bude Michal stačit. Ježiš, to je strašný. Ne, jako dívej. Je 17.05. Ano. A já ti nechci kazit život, teda kazit ti jako něco dalšího, ale jako myslím, že když zvládneme 10 minut, tak to aj jako hezky uzavřem. Tak jo. Jo? No. No, tím pádem, my jsme se úplně nedostali k něčemu jinému dalšímu než ke zpěvu, ale mě by zajímalo i jako jak v těch dalších svých aktivitách dokázala zbýt vlastně na velmi dobré úrovni, anebo ještě to jako škáluješ, že jo, máš novou nějakou hereckou roli v rámci nějaké snad pohádky nebo něco. No to je ta Eliška Adamian, ne? To už je ono? No, to je pohádka. Jo. Žádná další pohádka se pro mě nerýsuje teďka. Jak být úspěšná v moderování, jak být úspěšná v herectví, i když jakože, aniž bys to jako studovala třeba, nebo kde bereš vůbec tu kuráž, nebo to, že vlastně jdeš do těch věcí, víš, a děláš je. Tak jestli vzorem. Chtějí hrát, tak ať se zapíšou do castingových agentur, chodí na konkurzy a... To je ale už jako skok, že jo? Začínala jsi nějaká před kamerou nebo ne? Prostě jdeš na prostě casting. Zapíšeš se do té databáze, pak tě zvou občas. Jasný, a připravuješ se na ty castingy. Připravuješ se na ty castingy, když ti pošlou nějaký text, občas ti nepošlou vůbec nic a jako upřímně řečeno... Nevím, mě vyšel jeden casting z 5, z 10, to jako není, záleží na tom, jak to bereš, jo, tu úspěšnost, tak vlastně, já si nemyslím, že třeba v tom herectví jsem nějaký výjimečný talent, dokonce bych řekla, že nejsem, určitě, takže já když hraju, tak vlastně zůstávám v nějaký velmi civilní, asi jako přirozený poloze, takže tudíž se hodím jenom na nějaký typ rolí a prochází to asi díky nějaký schopnosti se před tou kamerou chovat, jako kdyby tam nebyla, no. Asi možná ta základní jako přirozenost na některé věci funguje a jinde by zase nefungovala. Takže třeba v divadle bych podle mě hrát nemohla, protože třeba hlasovou techniku žádnou že jo, nemám. Takže 10. řada by mě neslyšela, kdybych neměla na hlavě port, což jsem měla v té Luci v divadle Karlín. Což byl muzikál, tam jsem sice měla hlavní roli, ale prostě to má jiný zákonitosti než klasický divadlo, činohra. U Agnišky Holland jsem hrála vážnou dramatickou roli a tudíž jsem asi nebyla civilní, ale tam bych řekla, že to za mě hrál Ivan Trojan, který hrál tak dobře, že jsem prostě reagovala na něj, takže tam za mě to mělo takovou jo, tak jako dobrý, intuitivní... Já vůbec nevím, co bych takhle jako radila, protože mě se ty věci tak jako přihodily. Jako dobrý je si nějak zajistit, že jdeš naproti. Zvyšuješ tu pravděpodobnost toho, že se ti věci stanou tím, že aspoň nějaký základní věci uděláš, takže obejdeš ty agentury, necháš se tam nafotit, řekneš jim, kolik měříš, jaký máš míry. A pak se smíříš s tou strašně nepříjemnou situací toho samotného konkurzu, které já třeba úplně nenávidím, takže na ně nechodím, takže já v posledních letech hraju jenom v projektech, kam mi prostě rovnou volá producent nebo režisér, ať tam hraju a nechce po mně tuhle tu fázi castingovou, což ale jako ne každej tvůrce si tohle to lajzne a prostě v určitých jako
situacích je vlastně důležitý si ty herce vyzkoušet třeba, jak budou fungovat navzájem. Jo? Proto se ty kamerovky dělají. Ono asi nejde jenom o to ponižovat herce a dělat jim ze života peklo, ale prostě chceš je pozorovat, jak jim to bude fungovat spolu, a tudíž si jako úplně nechceš risknout to, že sice vezmeš dva herce, o kterých si myslíš, že jsou dobrý, ale Bůh ví, jestli budou dobrý spolu. Takže, ale já třeba to vlastně nesu velmi, velmi nervózně a nedělá mi to úplně dobře, no, tyhle ty situace, kdy právě víš, že tě jako zkoumají. No. Takže naposledy jsem tohle šla absolvovat na konkurs k Jiřímu Mádlovi do filmu Vlny, který jsem nedostala. Byla jsem asi úplně příšerná a cítila jsem to jako i tam, už když jsem předváděla výkon, že to jako asi nebude úplně dobrý. A Jirka celý ten konkurs jako hodně vlastně už režíroval, trvalo to celý hodinu a půl. Tenhle ten velký čas on věnoval úplně každému, koho si na ten konkurs pozval, a mě vlastně bylo každou minutu hůř a hůř a hůř. Takže já jsem to nějak zahrála. Tak, jak jsem si já myslela, že by to bylo jako nejlepší, jak jsem si to doma připravila, a on pak po mně chtěl ještě jako a teďka víc takhle a víc takhle, a já jsem měla pocit, že mi tím dává najevo, že to poprvé bylo blbý, což asi tak ani nemyslel, ale takže jsem se zaciklila do takové vnitřní paniky a hrozně jsem to protrpěla. Tu roli hraje Táňa Pauhofová, neomylná, takže se na to těším. Ten film je, myslím, už skoro dotočený. Bude to krásný, má to úžasný scénář, je to o československý zahraniční redakci rozhlasu 60. léta. Úplně krásný námět, tudíž mi to fakt stálo za to se o roli v takovýhle kráse ucházet, a nedopadlo to. A to už je dávno, už to přebolelo. Jak se s tím vypořádáváš takhle, když se ti něco... Ty můžeš failovat veřejně, nebo před zraky více lidí velmi pravidelně, protože jsi vidět a pouštíš se tady do těchto věcí. Jak se vypořádáváš tady s tím, že něco nedopadne? Vybrečíš nebo... Někdy jo. Hele, jak kdy? Je to riziko povolání. Musíš s tím počítat, když se vlastně věnuješ něčemu, co je vidět. Tak to tak je. Vlastně ne, někdy pláču, někdy se vztekám, protože špatně nesu nespravedlnost, takže třeba ta strašně nenávistná smršť, která zachvátila tu Elišku a Damiana, na kterými jsme strávili 5 měsíců docela dost poctivý usilovný práce, a kde já jsem se potkala s velkým množstvím lidí, co jsem si fakt jako hodně lidsky oblíbila a o kterých vím, že do toho dali všechno. Když jako znáš to pozadí toho vzniku té věci, víš, že to je, že to někdo prostě svědomitě napsal, vymyslel, dal dohromady nějaký tým, víš, že prostě určitý věci byly daný, to znamená, točíme na televizní kamery, bude to vypadat stejně jako Ulice, Ordinace, Modrý kód, nemůžeš čekat prémiový vizuál, tak vlastně pak ti přijde hrozně nespravedlivý, že tomu lidi vyčítají třeba to, jak to vypadá. Protože vlastně to poměřuju tady s nějakým netflixovským prostě obsahem. A řekneš si, že to vlastně jako není fér, jo, ty kritéria toho hodnocení, a je ti prostě líto všech těch lidí, který to mrzí. A samozřejmě víš, že ti jako nezbývá, než se s tím nějak smířit. Divák je samozřejmě ten ultimátní rozhodčí, který určuje osud toho seriálu. My jsme teďka dotočili druhou sérii, takže to ještě prostě nějakou dobu poběží, a já jsem vděčná za ty přátelství, co to přineslo, čili člověk si musí furt tak jako vybavovat to, proč do toho šel, proč si i zpětně myslí, že to třeba byl dobrý nápad, anebo si položit vlastně v rámci té sebereflexe otázku, jestli by to přehodnotil, kdyby ta nabídka přišla teď. Já jsem si na to odpověděla, že ne. Pak si položíš otázku, zahrál bys to jinak. Já jsem si na to odpověděla, že ne. Uděláš si takový jako vnitřní kolečko otázek a povídáš si o tom s lidma, před kterýma se nebojíš jako ukázat v nějaký zranitelnější poloze, což si myslím, že je jako jedna z těch důležitých věcí, když seš takhle vidět, tak jako nechceš udělat radost těm hejtrům, tím, že bys stočil ty zhroucený storíčka, k čemu to vlastně je, jako. To je blbost, takže ty chceš nastavit tu důstojnou tvář, nebo já mám teda takovouhle osobní strategii.
A zároveň prostě díky bohu mám kolem sebe ty lidi, kteří smějí znát tu slabší, křehčí podobu mě, protože to nezneužijou a protože mají potenciál mě při nejmenším vyslechnout nebo mi dokonce nějak pomoct, nějak mě povzbudit a celý to jako přetočit do nějakého konstruktivnějšího módu, než je ta čistá sebelítost, jako který je občas těžký odolat. Takže si prostě o tom povídáš s lidma a pak vytvoříš i nějaký jako jednoduchý logický framework, jestli bys to udělala jinak a většinou zjistíš, že asi v tu chvíli jsi udělala to, co jsi zvládla. No, ano, v tomhle případě to zodpovědně můžu takhle říct. Jo, to dá smysl. Víš, co zase hodnotit to, no. To nikdy nevíš, třeba za 10 let z toho bude klasika. To už se xkrát stalo. Že byl seriál, který totálně vyhořel a po 20 letech se na to hrozně moc lidí začalo dívat. A protože, jako, víš co, proč by měly být všechny seriály prostě nějaký úplně... Proč nemůžu být trochu cringe? Teď to je vlastně docela dobrý. No, teď jo. A taky, že do tohohle tvůrci šli s tím, že věděli, že to bude buď šílený hit nebo šílený propadák, že tam je hodně jako vlastně rizikových prostě faktorů, včetně toho, že se to teda odehrává ve dvou časových rovinách, dobový kostýmy, obsazení kontroverzní postavy tady český scény do hlavní role. To bylo jasný, že jako nějaký křiklouni už jenom kvůli tomu se ozvou a tak dále a tak dále, ale myslím si, že tu míru té brutality v těch reakcích, které fakt jako často byly extrémně jako agresivní, zlí a měly zase přesah do nějakých míst, kam vůbec jako si myslím, že by nikdo neměl právo se vydávat za žádných okolností, protože prostě jsme lidi jenom do té míry, do které jsme jako schopní být prostě civilizovaný a v momentě, kdy na tebe někdo začne útočit přes děti, jak se za tebe budou stydět, anebo že si na něj nepočká, aby jim teda vysvětlil, co mají za mámu a jako a tak dále a tak dále. A to jsem ještě hodně... To internetový warrioři, že jo? Asi jo. A to jsem ještě hodně light. Jako v pár věcí tam bylo zralé jich na nějaký trestní oznámení. Tak to si řekneš jako ty jo, to je vlastně fakt divný, že může v těch lidech vyvolat takovouhle emoci něco, co je vlastně telenovela, pohádka, úplně nekonfliktní, nevinný žánr. To je, myslím si, že ale k tomu tvému Jordan? No. Jo. Michael Jordan. Je to tak? On se podle něj jmenuje. Aha. Wow. Doopravdy. Michael Jordan byl oblíbeným hráčem jeho dědečka. Aha. No tak, jak on říkal, víš, nebo jak zmiňovala, že ty lidi jsou prostě bolaví, no. Oni jsou bolaví. To je já jinak... jsem napsala, že jsou přednasraný v té svý instagramové písemné reakci a že čekají na příležitost se vyventilovat. Jo, stopro, ale ono to nefunguje. Ono to, teorie je, že když to nebudeš řešit a nebudeš to brát, jakože to je špatný, tak se to postupně normálně překlopí. A jako to jsou taky hrozně zajímavý, jako různý techniky, jak se dá ten dav úplně jako switchnout a ti schopní ví, jak se to dá udělat a existuje na to spoustu metod, aby prostě z něčeho, co lidi nesnáší, tak pak se z nich stali ty adorující lidi a třeba se to stane. Hele, občas se stane, že ty odpovíš nějakému jednotlivému hejtrovi a pak z něj ve 7. zprávě, tam, kdy si často dopisujete, vyleze, že tě vlastně už 10 let miluje. To je jakoby kouzelný. Akorát, že nemáš čas odbavit 20 tisíc hejtrů. No, oni ti dají tu negativní emoci, protože ví, oni chtějí být v kontaktu s tebou nějak. Oni jsou se vždycky říká, že ti hejtři jsou confused jako admirers. To říkal, myslím, nevím, nějaký ten slavný týpek, co napsal Alchemistu nebo něco. Coelho? No, ale jako nevím, jestli je to od něj, jo, přímo, ale, ale mega moc se to často ověřuje, že to tak je, jo, že oni chtějí být v kontaktu s tebou a nemají nic, jako kdyby ti napsali adorující příspěvek, ty si ho nepřečteš. Ten hate má nějaký malej potenciál, že tě nějak penetruje, že jo. Že to je ten důvod, asi. Pojďme. Teď jsi mi změnil životní perspektivu. To já ne. Paul Coelho, jo. Jak se... ne, já půjdu rovnou, hele. Co je na klucích nejatraktivnější? Podle tebe. Smysl pro humor. No, dál? Dál? Tak ty jsi chtěl nej? Nějaký věci. Chtěl jsi nej? Jakože tě rozesměje? Jakože mě rozesměje.
Jakože no. Mě rozesměje do takového toho úplně hysterického stavu, kdy nemůžeš přestat a blbě se ti dejchá. Tak to umí Jordy. A uměl to můj tatínek. To je velmi, velmi seniorní skill. Jo, je to tak. Je to taková top liga humoru. A čím černější v mém případě, tím líp. Umí to Louis C.K. taky do velké míry. Takový ten úplně prostě opravdu nejnekorektnější, nejmorbidnější přesně, humor, co se nevyhejbá ani dětem, zvířátkům a všemu. Tak to na mě zabírá vždycky. No, ještě zkus něco, hele, jo. Ještě jsme něco, tady jo? Kluci v Česku, co se nám líbí holky a chceme pro ně být co nejlepší kluci, tak co tak bys nám dál poradila? Tak jo, tak buďte rytíři. Buďte prostě statečný. Ne, jo? Prostě statečný. Statečný. Buďte schopný komunikovat, pojmenovávat věci, pracujte na svý slovní zásobě a ochotě si prostě povídat i o nepříjemných věcech, protože já z poslední doby mám pocit, když si povídám se svýma kamarádkama, že hrozně často narážejí na absolutní psychologickou negramotnost svých prostě kluků, který jim vlastně kdykoliv jde do tuhýho řeknou, že to teď nechtějí řešit. Nebo že to je tvůj problém, že máš problém, já jsem úplně v pohodě. Tak to jsou pro mě jakoby úplný nějaký slabší kusy, bych řekla. Myslím, že ve vztahu je fakt dobrý si hodně povídat, hodně si to vyříkat, hodně se umět pohádat. Je skvělý umět nevytahovat přitom starý složky, starý křivdy, to já třeba neumím. Takže tyhle ty podpásovky, když se jim umí chlap vyhnout, tak si myslím, že to je hrozně hezký. Takže třeba Jordy na mě nikdy ty starý složky nevytahuje a já ho za to vždycky znova obdivuju, protože vím, že by mohl. Proto mluvím o rytířích, protože mně přijde hrozně dobrý začít tím, že se třeba zahledneš v nějaký literární nebo filmový postavě. Jako vážně. A tu si jako ten chlap třeba představuješ, jo? Jak by ten mušketýr, jak co by teďka asi jako řek nebo udělal. Mušketýr, jo. No třeba. Nebo Don Draper z Mad Mena, nebo jo. Cillian Murphy v Peaky Blinders, nebo prostě najdeš si nějaký ten jakoby filmový role model, máš tu výhodu, že ti ho ten scénarista vykresil tak jako archetypálně, že to je čitelnější než tvůj vlastní táta, strejda, učitel. Rada. Třeba Jordy to takhle fakt dělá. Ale protože ne každému je jakoby daný se narodit jako s nějakou vrozenou, nevím, statečností nebo silou vůle, nebo já nevím. Hodně kluků cvičí díky Schwarzeneggerovi přece. Že si přečetli tu biografii prostě a rozhodně, no, rozhodně. A každý ráno si to jako připomenou, že i ten Arnold prostě na té vůli každý den jako takhle makal a jako myslím, že v tomhle je dobrý mít ty vzory. Jak by tě ve Francii kluk, který když ti bylo třeba nevím, 23, jak tě tam 23, jo, to jsem ještě v... To už měl smůlu, to už jsem byla s Jordym už 4 roky, 3 roky. 20. A 19 teda. 19. Tam je ti 19, tak jakože jak tě zaujme ten kluk? Na tom, že nejseš opilá, že jo, protože nepiješ, ale tak jsi v tom vibe, že jsi open for new relationships a podobně. Co tě zaujme? Takhle jakože když s tebou nemluví a nehraje si na rytíře ještě. Hele, já mám velkou jako nevýhodu v tom, že jsem si všechny kluky zbalila sama, protože se mě vždycky báli. Takže nemám úplně tu zkušenost, ze který bych jako mohla teď popsat ten zážitek, že to na mě zafungovalo, protože se o mě málo kdo snažil jako... Takhle, když už s někým seš, tak mám pocit, že mají ty třetí, čtvrtý, pátý kolem jdoucí muži menší problém se pokusit o toto rozvrátit. Takže znám tyhle cty jako pokusný kolem jdoucí. Třeba když jsme začínali spolu chodit s Jordym, tak byl hrozně častý model, že se mě snažili zbalit třeba lidi, kterým bylo 40, 45 a furt se strefovali do toho, že já mám navíc než na nějakého tady klučíka z Damu. Obejvali to takový jako úspěšný lidi. A já, jelikož jsem vždycky měla krásný vztah s tatínkem, tak jsem neměla sklon chtít být s někým starším. Tam si myslím, že
Takže já chodím s lidma, kterým je stejně jako mě celoživotně. Ale jsem ti odběhla od otázky. Že si vybíráš prostě. Co by na mě... No prostě s kýmkoliv jsem byla, tak jsem si ho nějak... Co? No jasně. Dobře, tak já jsem vlastně velmi povrchní. Ta pravdivá odpověď je taková, že všichni vypadali jako princové z Disneyovek. Lidi si o nich mysleli, co je neznali, že jsou gejové. Jako ženštilí, androgyní, něžní typy s krásnýma ženskýma očima většinou. Že vedeš domácnost? To ne, teď to myslím čistě z toho jako fyzického pohledu. Jasný, že jsou to takový jako, že... prostě Disney v obličeji, hezký. Jo. Princové. No a vedeš domácnost, nebo to máte nějak? Jako, máme že... to, myslím, hodně rovnoměrně rozdělené. Jo. A vyděláváš furt víc? To jo. No jako na tom není dneska vůbec nic, jakože to... neobvyklý. Ale to je jenom tím množstvím jako aktivit, co dělám. No jasný, tak protože máš sebe... viděla, v hudbě jdem 50-50. A já jenom, no, nevím, ještě vedle té hudby prostě jsou ty moderace a tyhle ty jako brigádky, kterých mám trošku víc. Ale zase Jordy má kapitána demo samozřejmě. Mm-hmm. Takže má vlastně víc koncertů než já. Ještě musím jít na otázky od lidí, nebo jenom co tady mám v rychlosti, protože vím, že tady jsou... Ty jsi fakt nekecal, to je dvouhodinový fakt. Ne, není to dvě hodiny, ještě ani nemáme hodinu a půl, možná trošku. A máš nějakou statistiku o tom, kolik lidí to dokouká? Ty jednotlivý díly? Velmi dost. Fakt, jo. No, což se sám divím. Ale ono je ten divnej formát často jakože baví v tom, že je zajímá, co bude dál. Jo. Že to není, tohle není vůbec typický. To není, no. To je hodně divný, že jo, samozřejmě, ale... Hodně to kontrastuje s těma TikTokovýma videama, co mají 10 sekund. My je z toho děláme. Jo? Aha, taky budeš. Tě tam no, vystříháme to a bude pošli, to úplně... protože já to na TikToku neuvidím. Jo, taky ne. Ne? Taky nemáš. Ne. Ne, nemám. Mám, samozřejmě klidně pošlu. Pošli, já si to dám na Instač. Jo, super. Pojďme na dotaz. Posloucháš písničku o sobě od Robina Zuta? Kdo je Robin Zut, počkej, nevím. Počkej, tu Emma Smetana? Milion plus? No. To není jenom Zut, ne? Já nevím, ne, to je otázka. Jednou jsem ji slyšela, nepochopila jsem to. A tam seš nějak že v pozici nějaké... Já právě myslela, že mě hejtěj, ale ne, pak jsem se dozvěděla, že mě vlastně prej milujou. No, no. Takže no. Dobrý. A pak jsem dobrý, se... ne? Asi jo. Pak jsem se s Utem udělala Lady a Trap. Společný track. Aha. Na jeho desku. Lady a Trap? Se to jmenuje. Wow. Už je Trap. To si dej. Já jsem asi určitě Trap. Počkej, je to Trap jako ten styl, nebo je to Trap jako past? No to je ono, je to past, je to past, aha, je to past. Je. Přesně tak. Jo, aha, ne, a ten text, ano, refrénuje, je to past. Je to no past. A hudební styl je jakoby trapový nebo hip-hopový? Normálně hip-hop, no, hip-hop, čistý rap. Okay. Já tam dělám takový R&Bčkový vokály, si neslyšel, jo? Ty vole, tak si poslechnu samozřejmě. Jak se staví k tomu, že to bylo nějaký, tohle nějaký nonsense? Manžel se líbá s muži a je takové na hranici s bisexualitou. To je narážka na toho Mikýře? A nebo na Nobodyho ve výtahu ve Varech. On se Jordy různě líbá s muži. Tak není, jo? To manžel, řekla bych dokonce, že není bisexuál a taky bych řekla, že nemá problém políbit člověka, který ho má rád. Tak Brad Pitt? No. A na Andělech se to stalo, protože si to takhle vymyslel Mikýř do jistý míry, že si bude dělat srandu z alopecie Jordyho. A že, takže původní varianta mohla být, že já přijdu a zmlátím ho, tak jako Will Smith, když se zastal svý ženy na Oscarech. A druhá varianta byla, že se stane něco nečekaného a Jordy se rozhodl, že se stane to, že love is the answer. To je mochodem, a tak ho bude políbit. To je mochodem pravda. No právě. Já jsem totálně overprepared a vůbec jsme neprobrali všichni ten bullshit, tak třeba dáme někdy druhý kolo, ale už nemáme čas. Kolik je? Já je 28. Musím... To je v pohodě. Jo? Já jsem trošku kecala předtím. Já jsem myslela, že to bude takzvaně loď, tenhle rozhovor. Znáš terminologii loď? Ne. Loď? Loď je bizár, úlet, divnost úplná. Tak jsem to chtěla úplně neprotahovat do takového toho až to jako úplně utrpení. Jo, jo. Ale reálně musím být v centru za hodinu, takže pojď. No, tak jsi to řekla sama, jo? Tak jo.
ovládá nás umělá inteligence? Nevím. No ty jsi o tom mluvila, že algoritmus, ty děláš vlastně jo, tvorbu a ty nevíš, jestli bude úspěšná, ale jestli ten algoritmus rozdistribuje do té masy, tak vlastně budeš. To je pravda asi, ale hrozně málo do toho vidím. A chystáš se něco v tom řešit? Jako asi být ne. Hodně progresivní, ne? Bojíš se toho? Roboti budou střílet do lidí a tak? Co si lidi myslej? Hele, nevím. Asi jsem takový oldschoolovej typ, co si vlastně radši čte z knížky než z displeje a co spíš na fotky nedává filtry, než dává filtry a... Tak je ti 35, že? No tak právě, to už bych měla mít nějaký botoxíčky a reální zásahy, ne? No ne, že jakože jsme ta stará škola, ne? Co mají rádi papír. Jo, takhle, papír. No to jo, ale zároveň právě už jako koukám na nějaký lidi, který mi třeba i míň a už si jako upravujou v obličeji, aby vypadal hej, tak, jako 18, když... 17, je úplně normální. Dneska. Právě, tak to mně přijde strašidelný. No jo, ale... Ale ať si každý dělá, co chce. K tomu mám jeden dobrý argument a to je, ne každý se narodí s tím, co ty? Že jo? Tak ať si lidi vygooglujou, jak jsem vypadala před 15 lety, bylo to horší než dnes. Stačí se nepřežírat 5x týdně a dělat jógu. Už byla tlustá? Byla jsem taková baroknější. Mi neříkej, že jsi byla ve Francii. Byla. Já jsem jedla pořád každý večer popcorn a Bounty a různý další zdravé věci a celou pubertu jsem si ujížděla na Twistru v KFC. Já jsem taky rád, ale... No, měla jsem opravdu moc krásnou pleť a měla jsem tak jako tlustá jsem nebyla. Měla jsem třeba o 10-12 kilo víc, než mám teď. A hlavně jsem se prvních 32 let svého života nehejbala vůbec, jsem nic nedělala. Takže to, jako, že jsem něco začala dělat před 3 lety, je něco, co vlastně dost jako pociťuju. A stává se teda ze mě trošku jako fašoun, který má výhrady vůči lidem, co se vůbec nehejbou. Jakože jak můžou nic nedělat? Když já se jsi právě vítěz. Každý ráno jako Arnold Schwarzenegger. Ale mě už se slíbila v tom, v tom DVTV. Tam jsi nebyla? Už no to už bylo po tom prvním porodu. To 4 roky zpátky, ne? Jo, to jsem ještě se nehýbala, no. Ale, ale každý porod mi dost prospěl. Přijde mi, že mě opravdu zhezčily ty dcery nějak. No asi i psychicky tě to nějak vyto, ne? Úplně jako ji posune někam dál, ne? Tak hodně věcí ti začne být úplně jedno. Jiný věci naopak zase se začnou stát tématem. Tak třeba řekneš si, tak teď už právě máš ty děti, tak jim nedělej ostudu. To je docela jakoby silný motiv v tom, když ti chodí různý pracovní nabídky. Tak vlastně buď chceš, aby to pak ty děti jako jasně, viděli, jim anebo ne. Být vzorem, ne nějak? Musíš, fakt, ne? Oni úplně kopírujou všecko. Právě. Co dělají rodiče. To je taky jako, že já bych si měl taky udělat děti, protože už že přijde, že o tom vím nějaký věci, možná nějaký signál. Ty, a ale kolik je? 34. Dobrý, tak stačí potkat nějakou Miss Universe v Karlíně, příští rok budeš táta. Já teď mimochodem dávám furt dohromady nějaký lidi, to je moje nový hobby. Už se z toho rodí i různý děti a tak. Opravdu. A to je dobrý pocit, že? Je to nejlepší úplně. Jsi no, takový tak sponzor těch dětí prostě, mecenáš. A oni víš, co do konce života budou říkat. No ona seznámila Emma Smetana. A to je náhodou lepší než Tinder. Je to skvělý, jako vlastně, ale myslím si, že ty zakladatelé těch seznamovacích jako serverů a aplikací taky musí mít hrozně krásný jako pocit z toho, že asi fakt díky nim vznikly na různých místech lásky a pak nový životy. No, a nebo, no. Nebo taky docela, jsou i jiné případy. To je pravda, tak takovýhle já nemám ve svém rejstříku. Já mám jenom samý šťastný páry. To je skvělé. A Jordy už se taky zapojil. Jordy teď dal dohromady. Novej pár. Tak 3 měsíce dozadu.
Takže už se tak jako chodí po světě vytahovat, že je dohazovač. To je super náhodou. Myslím, že to společnost potřebuje. Rozhodně. Byste to mohli nějak naškálovat. Se nám ozvěte. A nebo choďte na ty koncerty, tam se jo, potkáte. Ty to je dost jakože hardcore děláš už teďka a mně se líbí, že to je jako trvá dobrý trvá to tady prostě skoro 2 hodiny, tak já jsem jasně, si to zprůměrovala, jasně, to bude jeden, když jdu na normální rozhovor, trvá 15 minut, zpromuju to tam dvakrát, tak si ne, to jako hlavně co potom? Víš, když jako půjmeš ten Forum Karlín, tak samozřejmě pak musíš šít O2 a tak? Ne, po Forum Karlín bude velká deprese. Ale jenom chvilku, z toho se zpamatuješ, to bude 2 dny? Víc já nevím, ne? Ne? Tři? Jo, nevím, pojedeme do Aten si odpočinout potom. No, tam to zregeneruješ. Tam uděláme debrief. Nikdy jsme nebyli v Aténách, posílejte nám tipy, co tam máme dělat. A potom nevím, potom bych ráda do Vánoc seděla doma a pekla cukroví a věnovala se dětem a prostě odjela těch pár koncertů a večírků v nějakých firemních tohle, co už tam je nasmlouvaných a nic dalšího moc nedělala. To by se mi fakt líbilo si odpočinout. Po Vánocích si myslím, že bude zase Bali, budeme zase odpočívat jako úplně tam v rejžových polích. Posílat Lenonku do školy tam a žít prostě tímhle s tím zpomaleným tempem. Co tam děláš? Vůbec jezdíš na surfu a tak? Nebo... To ještě ne, ale měla bych začít už to dělat. Už jako jsem, mám pocit, že jsem v příliš velký menšině, že tam surfují úplně všichni mimo mě. Tak možná už to zkusím. Chtěla bych se taky naučit jezdit na motorce, že jsem prostě spolujezdec už mnoho let. Tak možná už bych mohla... Jako na nějaký jako výkonnější? Ne, na nějaký základní prostě motorce. Ať nejsem úplně trapná v tom, že... Tak na že... kole umíš jezdit, ne? No, tak i na elektrokole. No, vidíš, to stejný. No, to sedneš a pojedeš. Nevím, mám z toho respekt. Jak se udržet krásná a přežežlivá? Mm-hmm. To je otázka, jo? Cvičení, péče o tělo, strava, vztahy, mindfulness. A co dál jsou ty core věci? Teď jsi odpověděl. Jo. Strava, yoga, láska, pobyt na slunci. Já třeba jinak jsem úplně bledozelený člověk, co vypadá, že napůl umřel. Jordi to má ještě horší, jak je z Izraele původně, tak ten v zimě vlastně vypadá opravdu jako takový zombie, úplně se mu jako rozpadá v obličeji, se mu stěhují v oči každý jinam. Je to blbý, takže ho posílám do solárka. Solárko, no, to je kontroverzní téma, taky no, jsem si tam letos párkrát zašla. Dá se asi vybrat něco. Chodím už do nějaký kolagenový něco, prej je to míň nebezpečný, nevím, něžnější typ solárka. Nevím. Můžeš na mě na 2 týdny na mámy a tam a budeš to vysolárkovaná za chvilku. Mm-hmm. No, takže yoga, yoga, jídlo, co jíš nejčastěji? Jak vypadá prostě tvůj běžný jídelníček? Tak každý ráno jím to samý, úplně autista jsem v tomhle. Každý jsi trošku ráno, kluk? Jo? Aha. Aha. Jo, asi jo. Holky málo kdy, ale jo, některý jo. Ne, máš jako i v sobě... Málo kdy co? Málo kdy jsou hodně repetitivní v jídle, že si většinou jako chystají nový a nový věci a chtějí zkoušet. A to jo, ale snídaně, autismus, jo. No, snídaně no. Rovná se... Chleba, 3 krajíce chleba z Arctic Bakery. Chleba se jmenuje Old Charles. Výborný. Taký vybraný chleba, jakože to je prostě můj milovaný chleba od islandského pekaře, co má po Praze teďka už síť pekáren Arctic Bakery. A rozváží to Rohlík. Moc dobrá, jo. Praktická záležitost. Když nemá Old Charles, kupuju si Old Bastard. No. No. To pomažu humusem. Jeho jméno jsem zapomněla, ale v Česku je jenom jeden dobrý humus. Je to taková hranatá vanička, 100 ml tuším. Mají to na Jiřáku, na farmářských trzích a na Rohlíku. To není žádná spolupráce. Už by mi měli platit chleba, za to, kolik já tam ročně utratím. Je to strašný, ale jako ano. Ale no. Takže takový prostě humus výborný. Ten zliju 0,5 litru olivového oleje, jako zhruba. Mám strašnou závislost na olivovém oleji. Načupuju na to čery rajčátka, potom tam jsem variabilní, pórek nebo červená cibule nebo šalotka. Něco, co má prostě říz a co máš zrovna doma. Trošku... Raw. Raw.
Trošku nějakýho radíča, což je taková italská čekanka, anebo polníček, nějakou salátkovou křupavou vrstvu. A na to serrano šunka, což je taková ta sušená španělská. A takže serrano šunka musí být vždycky, nebo nějaká sušená šunka? Může to být šunka. I parmská, ale jo, rozhodně sušená. To nemůže být švarcvaldská. To už ta je jako, moc levná, to je pro ne, chudí. To je, tam už to zavání Rakouskem a já tomu říkám italská snídaně. Mm-hmm. To s ním, k tomu si udělám 3 ristreta s nějakým rostlinným mlíkem, protože jsem samozřejmě hipster. Mm-hmm. A vytvořila jsem si úplně zbytečnou jakoby laktointoleranci. Neměla jsem s mlíkem žádný problém, jenom jsem se jednoho dne rozhodla, že bude hrozně dobrý ho nahradit těma ostatníma. Takže teďka, když mi někdo v kavárně splete kafe a dá mi tam pravý mlíko, tak to bohužel poznám hned. Vyplivneš to a... Úplně mám takovou divnou pachuť a všem vyhrožuju, že poběžím hned na záchod, což se neděje. Jo. Ale to myslím, že je ta další etapa, kdy už to psychosomaticky takhle prostě bude. Tak to je moje italská snídaně. Tu jsem si vozila i v těch 5 ráno do ateliéru, když jsme teď točili tu Elišku a Damiana a Jordi si kvůli tomu chudák nastavoval budíčky, aby mi tohle připravil. To je hezký. To je hezký. Beru zpět ten, tu klučičí snídaní, jak to celý odvyprávila, tak. No, to není samozřejmě typický. Ale jako opakuje se to. Je to každý den, takže bych řekla, že se to opakuje, ano. Jo, jo, jo. Třeba na Bali jsem letos měla opravdu v misi první 2 týdny najít dobrý humus. To byl strašný problém. A i tam, jakože když seš jinde, tak jako ten chleba hledáš? Je, no tak chleba, tam je úplně velká francouzská komunita. Hmm. Takže tam je pekárna, co se jmenuje AM, nebo 7 AM. Tam mají úplně fantastický chleby, bagety, všechno. Hmm. Na Bali je právě kouzelný to, že to je taková California meets Paříž, meets Austrálie, meets prostě nejvyšší životní potravinový standard, ale zároveň meets asijský ceny. To je hodně sympatický. Je tam furt to levno? Jsem slyšel, že už tam je dráž než bylo. Je to jako v Praze třeba cenově, akorát, že kvalitativně to je opravdu nesrovnatelný. Ale tak jako, tohle je hodně Bali. Tohle taky není moje spolupráce, to si vyfakturuje tady Michal. Co není, bude třeba někdy. Někdo si v tom jede v mým okolí, já se snažím furt vybavit si. Někdo to hodně... Co? Tuhle tu značku, kterou nebudu já jmenovat, že? Ale jo, jo, to je nejlepší značka na světě. Tak samozřejmě. Bez ní bychom tu neseděli, jsem pochopila. No ani já bych tady jako i neměl na čem sedět. Ty taky ne. Pojďme na moc nejvíc divný otázky, ještě už máme prosím, trošičku času. Má smysl život, jakýkoliv? Je to vůbec něco, co existuje? Nebo je život prostě nonsense a happy go lucky, let's go, pojďme něco dělat? Nebo vnímáš smysl v životě? To je úplně Nietzsche. No já jsem nezažila nic jiného než život, tak nemám srovnání. Život je dobrý, když si ho zařídíš dobře, ne? No má nějaký smysl, nebo je to nonsense? Jako většina lidí se říká, nejčastěji já potřebuji na pohovorech. Mm-hmm. Nejčastěji já potřebuji... Na čem? Na pohovorech? Normálně pohovorech. Ty chodíš na pohovory? No občas. A co ty děláš vlastně za civilní zaměstnání? To potom. Řekni. Ne, to tajný. Oni to nevědějí, tví sledující. Oni si myslí, že jsi full-time podcaster? Já nevím. Moji sledující jsou zajímavá skupina lidí. To mi neodpovídá na otázku. Ano. Dobře, takže ty jsi tady úplně... Na pohovorech. Vidíš, jak já měknu, já to teďka vzdám. Prostě to z tebe nevytáhnu. Nebudeš nech to, si ne, to, ty jsi host to. Hlavně. Ty jsi prostě ta stará, já jsem jenom ten, co tady prostě tě nechává jako zářit. Že? To znamená... Lidi vždycky říkají, já potřebuji, aby ta práce měla smysl. Víš, oni takhle jako i řeknou. A to je hodně generační věc, dřív to nepotřebovali. To vyplývá z různých těch statistik, že slyšeli. Prostě to byla obživa a teď chtějí smysl a to je přece skvělý. Jo, a pak vždycky dojdeš na to, že co je ten smysl, jo? Ten nonsense pravděpodobně. Takže oni chtějí peníze, chtějí... Volný čas. Chtějí prostě dělat něco, co je baví a to znamená více méně, že stačí dělat jenom to, co je společností považovaný za to, že je jako i dobrý, i když to může úplnej... Užitečný krep. Ne? Stačí, aby to bylo. No, jako jo, ale tak užitečný věc, taky si myslíš, že Head & Shoulders je užitečný. Tak asi, jestli...
předtím někdo umyje hlavu, pak má čistý vlasy. No, ale Head & Shoulders třeba 50 let zpátky neexistoval a jakoby nikomu třeba nechyběl. Že jo? A je otázka, no to je na jinou diskuzi. Myslíš, tě nesponzoruje, co? Ne. Myslíš, že... Ale mluvíš o něm s takovým, jako s takovou vážnou. Jo, tak... Jako, že tě sponzoroval a pak tě dumpnul. Ne. To je bývalka Head & Shoulders. Existuje něco takového? Vnímáš to? Jako smysluplnost? No, smysl života. Existuje něco? Děti. Hele, chápu. Já jsem se narodila do vlastně hrozně požitkářské rodiny, takže jsem vlastně hedonista a tím pádem můj smysl života spočívá v tom jídle. Hedonistka. Jídlo, všechny takový ty prostě věmy, co mi rozvibrují nějaký hormonální, pleasure emoční... Seeker. Co prosím? Pleasure seeker. Jo, já jsem velký pleasure seeker. Asi od jak živa, takže jídlo, hudba, cestování, filmy, literatura a milovaný osoby kolem, no. Je ten smysl teda. To je pro mě ten smysl. To dává vlastně smysl hledat to, co ti dělá radost a zatím jít a... Ano, a taky samozřejmě jsou věci, které tohle přesahují, takový ten přítomný sobecký v podstatě okamžik, ale to je něco, co se prostě asi nepoštěstí úplně každému, jako mít tu možnost třeba dělat práci, která tak nějak jako má dopad, který pak ty můžeš označit teda za smysluplný a je otázka zase, co to je, protože buď to je asi pro někoho to, že točí seriál, který má potom diváky, co díky němu mají každý dva dny nějakou prostě televizní kulisu ve svým obýváku a naladí jim to tam nějakou atmosféru. Ty bys měl tendenci říct, že ten seriál je sračka, z mýho pohledu bys měl pravdu, ale tam ty lidi to obšťastňuje, takže to svůj smysl rozhodně má. Že dělat radost druhým třeba? Asi. A asi nejsmysluplnější je jezdit do rozbombardovaných oblastí a stavit lidem zpátky jejich baráky, školy, nemocnice, studny, tak to je něco, co mě takhle na první dobrou napadá celkově, jako ty aktivity neziskového sektoru, na který jsme v téhle zemi úplně jako hrozně zlí, za což prostě může ten porevoluční cynismus Klause a Zemana, tak to mě třeba hrozně točí, že se tady velmi často... Je prostě běžný vidět tady takový to strefování se do míst, kde vlastně za mě pracují ty lidsky nejhodnotnější lidi, který mají prostě úplně otřesný platové podmínky, je to těžce podfinancovaný a přitom dělají tu nejzáslužnější práci. Něco podobného bych měla tendenci říct o zdravotnickém personálu, pedagogických sborech, ale to je vlastně úplně jako banální. A já za sebe jsem měla fázi v životě, kdy jsem právě měla pocit, že ta smysluplnost moje, mýho uplatnění, se jako nejlíp bude vyjímat třeba v nějakým právě kvalitním médiu a tak jsem byla šťastná za tu šanci v DVTV, kde jsem měla pocit, že ty rozhovory třeba s lidmi, co jsou placený z našich daní, to znamená z politiky, můžou někam posouvat ten veřejný diskurs, můžou prostě voliči osvětlit, kdo je gangster, kdo krade, kdo lže, kdo to myslí dobře, kdo je poctivý, kdo vede rozhovor tak, že prostě neustále používá argumentační fauly, kdo ne. A pak mi po těch 3,5 letech už přišlo, že jako už to dělat nemusím. Že tě tak jako přejde ten pocit, že tohle musíš dělat, abys byl prostě ty užitečný té společnosti, abys si jako poskytoval tady ten servis, tady tu jako novinářskou službu a mě tenhle pocit přešel, protože si myslím, že existují lepší novináři, zapálenější novináři, vytrvalejší novináři a prostě nejsem jenom to a myslím si, že asi, abys byl jako v tomhle nejlepší, tak musíš být jenom to. A taky jako s kolegama z DVTV jsme se o tom několikrát bavili, já jsem to z nich jako cítila, že by očekávali, že se proto rozhodnu, jakože to bude ta moje hlavní jedna věc. Že se tomu tak jako odevzdám a budu ten čistokrevný novinář. Což jsem nikdy nikomu neslíbila, ale stejně jsem cítila, že by to bylo jako z jejich pohledu dobrý a tomu jsem nemohla dostat. A tahle ta věc je asi zase související s tím, že člověku prostě pro něco to srdce jako bije a někomu trvá, než jako mu dojde
kudy to vlastně jde, ten tep. Tak já jsem si nějakou chvíli uvědomila, že to je vlastně asi ta hudba. Jo, úplně jsem možná zdrhla od té otázky. Ne, to bylo hezký vyjádření, že přes tu hudbu ty se můžeš, je to v tom hlase asi, co já vím, ale ne, řekl bych, že to z toho jde cítit možná trochu. Víš, že z toho hlasu poznáš strašně moc o tom člověku asi a že skrz ten hlas a ještě harmonický hlas, tak úplně cítíš z něho, jako hrozně moc z něho jako cítíš, podle mě. A na tom koncertu to asi, jakože jde spousta z toho. A no na tom koncertu cítit, země víš? Ty lidi asi cítí spíš to štěstí. No, víš, určitě, ale to jako, čistý štěstí. Že... Předáváš skrz to tu emoci nějakou, víš, že jsi, já nevím, každý ten text asi pro tebe má nějaký význam. Ne, teď tě zklamu. Ne. Vím, že bych měla říct, že jo, ale mně jsou texty jako úplně... Prdele. Úplně. Ale přitom píšeš texty, ne? Aby se dalo neřek. Zpívat, jo. Prostě tak je potřeba tam mít nějaký jo, text. Já jsem vlastně čistě přes tu melodii. Jordy v tomhle ohledu je opravdický, jakoby čistokrevný básník, písničkář. Ty texty pro něj hodně znamenají a taky je umí fenomenálně psát, což o mně se říct nedá. Takže já nejsem vůbec duší textař, já to beru. A to je tím, že jsem vyrostla na těch Beatles, který mají texty úplně vohovně. To byly prostě záminky pro to, aby... Stejně věc, která nepředává tu emoci. To já nevím, já to neumím posoudit, ale já třeba mám fakt jako obrovské množství oblíbených písniček a jenom tak jako markíruju slova. Nevíš, o čem jsi. Nevíš, o čem jsou, no. Ne. Jo, tak třeba... jako trefím zhruba jako každou čtvrtou slabiku a mezi tím foneticky něco, co se tomu blíží. Ale je to jako, když si děti zpívají v angličtině věci, aniž by uměli anglicky, víš, takový to. Jordy měl třeba... You are not alone od Jacksona si zpíval jako dítě. A vlastně do dneška to chce zpívat takhle, že mu to vyvolává tu nostalgii z toho, jak tehdy anglicky neuměl, bylo to couldn't pas de low. A vůbec nikomu bych na našich koncertech nevyčítala, kdyby dorazil, texty neuměl a prostě si tam jenom tak lalalaoval. A když to ty lidi umějí, tak mě to vždycky úplně tak jako zarazí a oni umějí všichni naspaměť by now a umějí No Fire a prostě je pár písniček, kde jako fakt jedou slovo od slova a mě to úplně vždycky fascinuje, že tyjo. A pak píšou samozřejmě občas zprávy, jak jim ten text změnil život a udělají ti takový rozbor toho, co ty s tím chtěl říct a ty víš, že jako si jenom seděl u toho Nobodyho ve studiu. Nevím, prostě pro písničku musí. Higher, jako už si měl v hlavě prostě tak jako musíš to naplnit nějakým textem, abys nedělal jenom na. A no, ale ono to pak může mít dopad na ty lidi, co si do toho promítnou. Super význam. Ty to je jak ve vztazích, to je skoro jak všude. Že ty si jakože myslíš, že... Teď někam už říkal, Tenet. O ten film, o tom času. Ano, já ho nepochopila se třeba, já přiznám, já jsem asi hloupá. Jo, taky jsem měl pocit, že jsem hloupý, když jsem na tom byl v kyně, říkal, kurva, já to nestíhám, ty vole, tady se řeší tolik věcí, ještě čistý texty a teďka poslouchat to. Toho. No a on mě řekl, no a jakože on to myslel, ten Nolan to myslel takhle, jakože ty paralelní světy a to je, když si dáš houby a tak a říkám, ty vole, to jsem v tom vůbec neviděl a já si nemyslím, že to jakoby, a víš, že to stejný v těch textech, že podle mě ty jako umělec vytvoříš to prostředí a ty a lidi se na to nějak udělají, napojí. No, ale to je ono, protože ty lidi by se tam jinak jako nedostali. Že to si myslím, že je úplně mega terapeutická jako super věc toho umění, jako byproduct. No, děkuji za hezkou odpověď. Máme tu předposlední otázku a ty jsi mluvila o ničem. Ne, vůbec jsem o něm nemluvila, jenom se ptali, jestli život vím, ano nebo ne. Tak... Zmínila jsi to, no. Myslíš si, že je nějaká touha, která hýbe světem, že je tady několik teorií, ale u tebe to asi bude ta happiness, ten pleasure. Víš, jakože občas se zamyslíš nad tím, proč děláš ty věci, které děláš a ne, mě zajímá většinou, jakože proč to dělám. Přijít na to jako ten důvod. Jo, ale já nemám čas vůbec si tuhle tu otázku klást. Já fakt žiju strašně zběsilým tempem, ne, že bych z toho měla radost, ale tyhle otázky asi jednou za čas teda položím třeba jednou za rok, no, když se válím na Bali v tom rejžovišti nebo u toho bazénu, tak jako to na mě tak dolehne a většinou se přistihnu, že se mi ani nechce možná do takhle jako
existenciálních vnitřních pochodů, protože mi to rozjíždí spíš nějakou jako úzkost z toho, že buď tu odpověď nemám, nebo vlastně nevím. Já myslím, že to je ta radost. Já mám prostě sérii takových přání. Tím hlavním je vlastně to, co si člověk naprojektuje do těch dětí, jako tu naději, že fakt budou zdraví, šťastný, nezatížený takovýma těma prostě civilizačníma nánosama těch právě stresů, úzkostí, neuroz, což s ohledem třeba na moji nebo Jordyho rodinu je vlastně velká výzva, takže my jsme oba takový jako vlastně vnitřně prostě rozbouraný osoby, takže by bylo hezký, kdyby naše děti byly ta první fakt jako zdravá, vyrovnaná, nevystresovaná generace. Proč jste rozbitý nebo rozbouraný a jako skládali jste něco rozbitýho evidentně? Ještě jednou, promiň. Proč? Jak se stalo, že jste byli rozbitý a museli jste se jako poskládat? Ne, my jsme furt rozbitý, proto děláme dobrý písničky. Jo. Řekni mi, až tady bude sedět nějaký úplně v pohodě umělec. To budou taky ty sportovci typu Marpo, nevím, taky není úplně v pohodě. Já nevím, komplikovaný dětství, nevím, těch odpovědí je hodně, většinou jsou si dost podobný. Byla taková trošku harš u své mámy, že táta u tebe v těch odpovědích figuruje jako taková ta star a tvoje máma ne, což často většinou je jeden rodič, který to jako dá půl ne úplně super a ten druhý třeba ne úplně tak. A nevím, to může jako spousta věcí, ale jako často to asi jde, může to být okolí, pro mě, ne jako pro mě, ale obecně pro lidi si myslím dobrý reflektovat na to, jako by poskládat to, ale nevím, jestli to umění ti úplně jako by poskládá. Ne, myslím, to umění tě neposkládá, akorát ti žádný umění nenapadne, když jsi úplně v pohodě, podle mě. No to ne, no. Nebo potřebno. Možná jo, ale jako nemývá to takovej ten hloubavej... Tu hloubku to nemá. Přesah. Těžko jako chytneš lidi za srdce, když vlastně nemáš co jim sdělit, protože nemáš žádný problém. A teď nemyslím tím to, že jim napíšeš ten skvělý text. Já si myslím, že i to prostě, jaký mě napadají melodie a jaký melodie třeba mě přitahují jako posluchače, to bývají prostě takový tklivý, vlastně melancholický věci. V podstatě i ta jako veselá nebo rychlá hudba, co poslouchám, tak stejně se odehrává v molu. A durový skladby mi dělají úplně jako 0-0 nic. Takže, a to platí jako... specifická tónina, která dobře funguje? A-mol je dobrý. A-mol je dobrý, C-mol je dobrý. Je to dobrý i v tom, že nemusíš být virtuózní klavírista a všechno na to složíš, protože tam je málo černých kláves. Dělám si srandu. Ale... No třeba ta Věra Bílá a Kali, o který se 10 let staral můj tatínek jako producent a manažer, tak to je jako krásný příklad toho. To je vlastně, že jo, rompop, cikánský pop. A tam vlastně i ty rychlý, svižný taneční věci se odehrávají na pozadí jako hrozně smutný melodie. Vždycky to má základně fakt jako smutnou melodii a pod tím ale jede jakoby rychlá aranž. Takže to s tebou háže. Teoreticky jsi happy, ale to, že to třeba na mě funguje vlastně díky tomu, že v tom úplným jako skladatelským základu je to vlastně smutný. No takže ta bolest, jakože nemusím to úplně jako rozebírat, ale máš teda nějaký jakože historický věci, které se ti staly a furt se s tím nějak jakože srovnáváš, anebo z toho prostě bereš tu energii, abys mohla tvořit tu tvůrčí? No. Já si myslím, že ti stávají vlastně i noví, když chodíš na ty castingy a tak. Nechodím, ne, ten má, to už jsou 2 roky zpátky. Už si to neudělám asi toto. Ne, tak kdo ne? Kdo ne? Jako život je náročný. Víš, takže ty trauma, podle mě, aby se člověk rozvinul nějak charakter do nějaké rozumné podoby, která je inspirativní, tak si musí projít vývojem právě přes tady ty obstacles typu trauma, že jo, nějaký menší. Já nevím. Já jako rodič mám třeba za cíl svoje děti právě co nejmíň poškodit a nejmíň straumatizovat. Nevím, jestli to je datelný, jako. Já si právě úplně nemyslím. Proto říkám co nejmíň.
prostě jenom malilinko je poničit, jenom trošičku v tom nezbytným minimu. Pak se jim nebude jít, ale to já nevím, ale jakože existují teorie, že když jsou málo, ne takhle, existuje teorie, že moc je moc, to je shit, to prostě ten člověk se zdroguje, nebo prostě zastřelí, nebo vystřílí nějakou třídu, pak máš moc málo, takže on bude jako, nebude se mu chtít nic moc dělat, protože nebude mít žádnou energii. A pak máš takový optimální level traumat. Ano, a pak máš ještě ty vrozený predispozice, se kterýma taky neuděláš nic. Takže někoho nestraumatizuješ, i když jako ho ten strejda znásilní 10krát, tak ten člověk prostě vlastně prožije šťastný život asi i sexuální. On to může úplně vytěsnit. Úplně takže vypnout. Vlastně super zdravý jedinec versus člověk, na kterýho jednou zařve učitelka z matematiky a on prostě doživotně bude mít vlastně nějakou úzkostnou poruchu. Tak já ještě nevím, my jsme ještě nenechali diagnostikovat svoje děti, takže nevím, ne, jaký tam je potenciál, jako víš, takový toho. To nechal prostě. Asi to necháme. Plynou, lidi řeší hrozně moc věcí a hrozně moc se toho měří. Myslím, že máš jako plnou hlavu pak z toho zbytečně. A pak možná děláš i zmatečný rozhodnutí na základě neúplně přesných diagnóz, víš? Myslím, že je docela velký problém obecně života, že lidi si myslí, že technologie a vědy jsou strašně pokročilý. Realita je taková, že málo kdy ty lidi vědí, co doopravdy dělají v různých sektorech. Ale poslední otázka. Pokud bys měla pozornost celého světa, taková tradice tady v tomhle podcastu průměrným, že když jsi měla pozornost celého světa, máš dobrý úmysly, chceš ovlivnit tu civilizaci k lepšímu, co bys jim řekla, nebo řekla bys jim vůbec něco, co by mohlo potenciálně lidem pomoct? Často to bývá nějaký, jakože prosím vás, uvědomte si něco, anebo chtěla bych tohle. Jestli tě napadne cokoliv, kdyby lidi slyšeli, tak a mohlo jim to pomoct a třeba se to úplně neví, generally. Mm-hmm. Něco objevného, co se neví. Ne, může to být úplná sračka. Jo? Může to být úplně nějaký malá věc, třeba snídejte, nebo prostě cokoliv. Udělejte víc dětí, nebo prostě, nevím, choďte víc na moje koncerty. Jo, to. No, vystavujte se kultuře, ona šlechtí duši a budete pak romantičtější, takže vám víc bude ta láska, což bych vám bývala chtěla doporučit jako to první, ale aby to bylo objevný, tak jsem to vzala touhle oklikou. Víc kultuře, ale asi v té podobě, že si dovolím to do sebe nechat nějak proudit úplně, ne? No ne. Tak jo. Aktivně se vystavujte kultuře. Jo. Kultura nechť není jen kulisou při žehlení, ale něco, co do sebe, ano, ne, skutečně budete schopni jako nasát a pak budete chtít žít jako ve filmu, takhle to mám já. A vlastně chci, aby každý den měl takový jako filmový parametry. Což znamená, že jsi jako vlastně každý den přísnej na sebe, na to, jak ty věci budou vypadat, na to, jak budeš vypadat ty, na to, jak to řekneš, na to, jakým způsobem obejmeš svýho muže. A fakt, jako, to pomáhá. Prostě nesmí to být obyčejný. Tak jo, Emo, děkuju moc. Já taky. Bylo to úplně skvělý a ti vyjde 4.11. to všecko. Já ti pošlu lístek. Akorát, že ti ho pošlu do VIPka, tam bude těch Miss Universe méně než v Crowdu. VIPko jsou sponzoři, ale podle mě s VIPkem ty si dáš aperol, dáš si sushi, to je výhoda toho VIPka, to, že taky se tam nebudeš s nikým tlačit. Pak půjdeš dolů a najdeš si tam nějakou paní. Ok, jo? To zní jako vizualizace. A vysvětlíme to tý paní, co si doteďka myslela, že spolu chodíte. Dobře. Jo? Ano. Tak jo. Dobrý. Tak jo, děkuju moc. Jo, to byl Filip, jo? No, tak jo, díky. Já taky.